Tak, já vás vítám u další epizody podcastu Makej, vole. Tentokrát přišla si popovídat Anička Fernstedt, naše skeletonistka, která předevčírem přiletěla z olympiády, je to tak? Můžeš se opřít, uvolni se v pohodě. A její trenér Pepa Anderle. Trenér čeho? Trenér všeho. Všeho, okej. Okay. Okay. V případě Aničky trenér, ale kondice a pohybu. Než začneme, tak jako vždycky řeknu, že k tomuhle podcastu je bonusová část na Patreonu, která bude tentokrát o běžeckém tréninku s Josefem. A než si pustíme reklamu, tak řeknu vtip. A ten vtip tentokrát je takový trošku běžecký. Jo. Je to, ty jména jsou čistě náhodný, to mě tak napadlo. Přijde Dežo domů z práce. To ještě není ten vtip celý. Přijde Dežo domů z práce a na gauči sedí rozhycovaná Eržíka, kouká na něj a říká: Dežo, strž to svoje nejmilejší tam, kde já čurám. A ten Dežo na něj kouká a říká: proč bych svoje adidasky strkal do dřezu? Tak, reklama. Reklamními partnery podcastu Makej, vole jsou trailová a horská specialka Runsport.cz, která vás vybaví proběh a pohyb v kopcích a horách. MySasi, jediná aplikace, která vám řekne pravdu o vašem tréninku. MySasi vám pomůže najít ten správný čas, kdy na tréninku přidat a kdy naopak ubrat na základě stavu a reakce organismu. Salomon, tvůrce inovací a trendů ve světě trailrunningu a outdoorových sportů. To bylo dobrý, ne? Tak to je strašný. Tak, tohle byla reklama a jdeme na to. Ještě Anička žila strašně dlouho v Německu a proto bych chtěl říct, že tentokrát teda bude taková změna, bude to celý v němčině, ten podcast. Jo? Našim posluchačům to určitě nebude. Já budu. Teď to všichni vyplý. Tak, dobrý. Takže já vás teďka představím. Anna Fernstedt, od 14 let se věnuješ skeletonu. Potom vysvětlíme, co to je, pro ty, co to nevědějí. Vyhrála si mistrovství světa juniorů 2018-19-20. Zlato. Jo. Pecka. Mistrovství světa dospělých 2017. Bronz ve smíšených týmech. A byla dvakrát na olympiádě. Šestá za Německo, sedmá za Českou republiku. Tenhle minulý týden. To bylo. Tak. Josef Anderle. Anderle Sport. Mí fanoušci tě znají, určitě z nich videí a tak dále. Vygoogloval jsem, že jsi autor unikátního tréninkového systému a specifické běžecké metodiky. Vrcholově se zvěnoval triatlonu a duatlonu, to jsem vůbec nevěděl. Jsem asi nevěděl, co se dělal, jako jsi se dělal fotbal nebo... Trénoval s Ondru Banka, nebo se nějak podílil na tom tréninku, jsem vygoogloval, mimo jiné. 20 let, no. 20 let, jasně. Chvilku. Palonce, Martina Vráblíka, toho jsem potkal v Turíně na olympiádě, mám ho někde vyfocený, on měl obrovský stehna. To jsme byli úplně v šoku. A tak dále. A já jsem jako chtěl říct něco zajímavého, o každém říkám něco zajímavého, že Anička byla dvakrát na olympiádě a tak dále. Palons byl v Playboyi, třeba Kempa byl v Playboyi. Anička bude. Tak, a já jsem si říkal, já jsem googlil, jestli ty jsi nebyl v Playboyi. Nebyl z Playboyi. Zatím jako. Ne. Zatím ne. Ale našel jsem, že... Fakt? Palons byl dvakrát, myslím, že v Playboyi dokonce. Ale našel jsem, že jsi vystudoval... Playboy? Cože? Český Playboy? No to doufám. Já nevím. V polským? Německý, třeba. Palons v polským Playboyi. No nic, to bylo nějaký interní vtip. A našel jsem, že jsi teda vystudoval pedagogickou fakultu v Ostravě, obor tělesná výchova, což je skvělý, ale taky občanská nauka. Což je podle mě zajímavější, než kdybys byl v Playboyi. No to 100%. Občanka, ty. Nic k tomu neřekneš. Řeknu, že poslední inspektor, když jsem ještě opravdu učil,
pár let jenom, tak byl opravdu na hodině. A téma bylo v 7. třídě Sovětský svaz, náš přítel nejvěrnější. A bylo to v říjnu 89, na konci října. A já jsem neřekl ani slovo o vlastně vůbec o ničem, o politice, jenom jsem to opravdu v rámci slovenské vzájemnosti všechno vedl a byl naprosto nadšený a za měsíc se to otočilo. Zahodili se všechny učebnice a 5 let nebylo vůbec čeho se učit. To byla nádherná vzpomínka jako na občanku. Hustý. Co jsme dělali my v 80. Mně bylo 10 a Janička nedělala nic, protože tady nebyla. Janička to bylo na houbách. OK, jdeme, tak jdeme dál. Takže co to je Skeleton? Kdo z vás to vysvětlí? Asi já, že? My tomu říkáme špatný Bobby. Špatný Bobby. Ne, jsi jako v tom ledovém korytě. Hodně lidí asi zná Bobby. Takže já se taky rozběhnu. A pak skočím na ty saně. Jakoby... Hlavu napřed? Hlavu napřed, na břicho. A pak to taky sjedu. Pak to taky sjedu. No. OK, dobře. Ale za mě je to tak, když jsem dělal poprvé, tak je to taková karbonová pánev, kde jsou vlastně nějaký nože, které nejsou nože, to jsou vlastně nějaký trubky vyřízlý, prostě člověk má představu o nožích jako, nebo o hraně, že to funguje jako hrana, ale tohle funguje úplně jinak. A pak tam jsou nějaký takový zvláštní madla, mezi který se ten člověk vtěsná prostě, lehne si ruce, zvláštně strčí pod ty madla a jede hlavou dopředu, která mu trčí z toho, z té pánve ven, takže je to taková prostě na karbonové pánovi za mě. Je takový, já když jsem to viděl poprvé, tak ono skoro nebylo vidět, na čem se jede. Jo, je to, člověk vlastně je hodně nízko, je to, jaká je ta dovolená výška maximální, to je hodně hrana. Myslím 20 cm. Takže jsi 20 cm nad zemí. S nožema. Jako, s nožema, takže fakt ležíš jako takový kousek nad zemí. To probereme ještě ten skeleton, nebo jak se tomu říká, sáně. Skeleton. Co se tomu říká skeleton? To skeleton. Protože ten vnitřek vypadá jako skeleton anglicky. Kostra. Když to, jo. Jako ten, to co jo, je na, té, jo, na těch sáně. Jo, že to je jakoby to... To vypadá jako žebra, že jo? Nebo vlastně. Něco, no. Ono to vlastně... Nebo na začátku to takhle vypadalo, no. A teď už ne, že jo, ale jako ale celý to je vlastně to, jedno obrovské množství duct tape, jako. To je všechno o duct tape. To všechno drží, když máš duct tape, můžeš zahodit na skeleton. No, to asi jo. Duct tape spraví všechno, ale všechno takhle to přišlo, no, že to jakoby ve mně než vypadalo jako... Dobře, jak ses k tomu jako dostala? Jak ses k tomu dostala? Tak my jsme se s rodinou stěhovali z Frankfurtu do Berchtesgaden, do Bavorska a brácho jsme dělali gymnastiku. Nebyl tam jakoby dobrý gymnastický klub, takže jsme si hledali každý zimní sport, protože tam jakoby je ten zimní sport velký. A on šel na paralelní slalom. A já jsem už měla 14 let, takže pro mě to bylo těžké něco jakoby začít, co se začne jakoby v 5 letech, takže v liže nic, jako... Ježiš, ty zítra beru na skeleton. Umím lyžovat, ale ne tak jako profesionálně. A... Dolu se dostaneš, stejně jako já. Jo. Nahoru nespadne. A čo? Pak jak tam byla ta dráha, tak jsem jakoby řekla, že jakoby tam pojedu a zkusím to. A pak mi vlastně, pak jsem chtěla si vyzkoušet saně, to mi taky řekli, že jsem stará. Pak jsem řekla, no tak ty Bobby. To mi řekli, že jsem mladá ve 14, že to mi jako vypustí, myslím, od 16 nebo od 18 dokonce. A že si mám vyzkoušet skeleton. A... No, pak jsem to vyzkoušela a tak jsem k tomu přišla. Mm-hmm. Já jsem tady někde vygoogloval. Když mi tehdy nabídli, jestli nechci zkusit skeleton, ptala jsem se, co to je. Jsem nevěděla, no. Ledovou dráhu jsem viděla poprvé v životě. Tak já jsem si tady napsal, jak se to stane, že ti někdo nabídne dělat skeleton. No, asi přijdeš, zazvoníš na bránu a řekneš, dobrý den, já bych si chtěla Ne, slíst. Tak ta dráha tam je a pak jsme jakoby něco hledali, co bych mohla dělat, že jo. Mm-hmm. A taky jsem šla na sportovní gymnázium, takže tam byly jakoby různý sportovce a pak jsem se jakoby tam nějak domluvila s někým. No a pak mi položili na ten skeleton a řekli, drž se a jeď, no. Ještě jsme tady neřekli, že to jede docela rychle, že jo? To jsem taky tady vygoogloval. Že jsi řekla, v Koenigse je ale technická pomalejší dráha, maximálně se dostanu na 120, nic moc. No, to je pomalejší taková. Kolik je rekord?
Kolik se dá nejrychleji? 143. Whistler? Whistler, no. To je hustý, no. Vancouver. To dobře. Už je cítit, ta rychlost. Tohle ještě probereme. Ještě se zeptám teda, jak to vlastně je s tím českým občanstvím a jak to probíhalo ta změna, že jsi jezdila za Německo, pak za Česko? Tak odmala mám obě občanství, protože mamka je Češka, taťka je Němec, mm-hmm. takže už vždycky mám obě občanství. No a pak po olympiádě jsem skončila za Německo a pak... To bylo v Koreji. Jo. A pak jsme tady zavolali a... A jak to probíhá ten přerod? Jako to, nebyli ty Němci naštvaný? No, jako já jsem tam měla úplně ne... Můj trenér byl trošku... Miláček. Co to nemůj? To nemůžeme říct. Dobře, ok, dobře. No. To ty zále můžeme říct. Ne, může. Prostě její trenér byl člověk, který si s ní absolutně nesedl. Aha. A postupně to vedlo až k šikaně. Mm-hmm. Jako takové, no že... a psychicky a všechno. Mm-hmm. Byl to, to horor. Jako, mm-hmm. A pak jsem to už jakoby nedala a řekla jsem, že jakoby do toho už nejdu, protože jakoby když nevím, no, jasný, to nejde. Jasný, no. No, takže a to jsi byla dobrá, psycho... jako, že jo? No jasný, to ale jakoby jasný. To byla ta chyba, aha. Protože já jsem měla tu jednu holku v mojí skupině a šlo jenom o ní, že jo? Mm-hmm, takže čím lepší jsem byla, tím hůř všechno bylo. A pak jsem řekla, tak... Tak do určité doby to je asi motivující, ne, už, že s někým bojuješ takhle jako... To jo, ale pak to už nestojí za to, jako, no. To je jasný, no. Pak se to zlomí. Pak jsem řekla, že... Mě už to jakoby takhle... Nezvládnu to a nebaví mě to už. A pak jsem... Tady zajásali, ne? No, tak tady byli nadšený, jo. To tady, jako kolik tady ženských jezdí skeletem? Nebo... Nikdo. To nikdo nikdy nejezdil, podle mě. Mm-hmm. Já jsem nejsem ženská? Ne, ale nejezdila to nikdy žádná ženská tady skeleton. Jela, jedna v evropském poháru. Jo? Ale já jsem kdysi... Ale to byla taky Němka. Já jsem kdysi chodil s jednou holkou a ta jezdila do Ameriky k nějakým známým tam jezdili. A to byli Češi, co emigrovali. A ta holka, tam co emigrovala, ta tam jezdila skeleton. Uh-huh. Se snažila tenkrát dostat na olympiádu, myslím, že do Turína. No, a jeden kluk je v Americe, taky studuje a jezdí skeleton. Čech. V Kanadě. V Kanadě. Uh-huh. V Kanadě, v Calgary. Okay. Když chceš jezdit skeleton a jsi Čech, musíš do Ameriky. Uh-huh. Nebo když chceš jezdit skeleton a jsi Němka, tak musíš do Čech. Musíš do Čech a pak do Ameriky. Pak do Ameriky. Dobře, jak dlouhá je ta dráha pro skeleton a jaký to má převýšení? To je mi jasný, že se to liší, ale jako nějak... To se liší hodně, to je od, nevím, 1200, myslím, je nejkratší a nejdelší je 1600. Mm-hmm. Teď byla dlouhá v Pekingu, ne? To je 1600, ale Svatý Mořec, myslím, je taky 1600. Mm-hmm. A jede se to jak dlouho? A mezi 51 vteřin a... Mm-hmm. 1.08 ve Svatý Mořici. A měřili jste tepovku někdy třeba za jízdy? Ne. Je to nějaký jakoby záběr fyzický? Ona to jezdí na jeden nádech, takže ona se nahoře nadechne a v podstatě dole vydechne. To věřím, já jsem vydržel 3 minuty po dvou. Bych to možná i vydechne. Ještě 2 minuty. Já dělám Wim Hof, já můžu 2 jízdy klidně. Rozdecháš se a na 30. jdeš jako. Dobře, takže teď se tvůj trenér dozvěděl, že to nejezdíš na jeden nádech po těch letech. Ne, ale tepovku jsme neměřili, protože všechno vadí na tom no, skeletonu. No, ty hodinky jakoby nedám pod modla, takže to všechno je takový vadí. Blbý, no. Mm-hmm. Všechno, tam seš úplně... No tak postaci... nemusíš mít hodinky, že jo, ten pás má paměť dneska. I ten pás vadí. Ale na tréninku by bylo třeba zajímavý změřit, co se tam děje jako... Myslím si, že zase vůbec ne, protože určitě to probíhá v nějaké zóně, která je spíš v anaerobním režimu, určitě to nebude jako aerobní, protože tam to je vyhnaný všechno těma adrenalinama a těma hormonama, takže to je spíš jakoby záležitost jako takového toho. Mm-hmm. Už jako, to by mě zajímalo docela srovnání těch závodníků, kdo to jede na kolik typů. To by bylo zajímavé. Určitě by se podle toho, ale nemělo by smysl se podle toho řídit nebo trénovat nějakým způsobem, protože tam je to úplně o jiných parametrech. Myslím, že to na každý dráze taky bude jinak, protože třeba ve Whistleru, kde všichni trošku na začátku třeba máme jakoby, nevím, máme strach, ale větší respekt. To jsme dneska řekli. Jste dobrá dvojka, ty. To byl dobrý nápad, to jsme
tak tam jsme určitě typovali víc než třeba v Innsbrucku. To by vám mohli měřit na startu, ne akorát typovku. Vždycky, kdo se víc bojí. A udělat podle toho ještě nějaký koeficient, jak jsou skuky na lyžích, víš? A přepočítat čas. A... To bylo dobré. Ten je sice pomalej, ale tepala moc, bohužel. No bál jsem málo a jel pomalejc, ale takže vyhrál. Tak. Prostě. Dobře. Srážka. No. Časová srážka. Takže rychlost se jezdí 120 až těch 100. No, myslím, 100 nejpomalejší dráha, no, 115 až 120 a nejrychlejší ten Visle na 140. Mm-hmm. A když jsme testovali ty třeba v větrném tunelu, tak nejčastěji vlastně taky tak těch 115 až 120, jako ta rychlost, které se nejvíc pohybují. To je taková průměr na 100 až 115. Rozeběhnou to tak, na 30 zhruba naskočí a v podstatě... Na 30. No tak. Je dobře na 30, někteří míň. Rychlosti jako to rozeběhnete, takže, ale je to jako srovnatelné s Bobem, to není jako moc pomalejší ten rozběh. Hele, a tam je teda asi velký přetížení, ne? V těch zatáčkách. Vůbec, to je úplná povoda. A kolikrát jsi jel? No, zkoušel jsi to někdy? Já jsem říkal, jak ty dráze v Knize. A když se podíváš, kde ten člověk jede, to je prostě, máš pocit, že to je široký, teda, ale to je takovýhle kolítko. A teďka je to někde ke stropu vyhnaný a ona ti řekne, no tam nahoře se jede. A to je prostě představa, že ta ostředivá sila tě tak vytáhne, že ty jsi prostě u toho mantinelu nahoře, ty jsi prostě 2 metry nad zemí, 2,5. Jako to je hrozný. Ale a to mě teda zajímá, tohle se to zrovna. Vy když jedete, když je třeba dlouhý vracák, tak jsem viděl, že se jede nahoru, dolů. Kreisel třeba. Jo. Že se jede nahoru, dolů. Mm-hmm. Na dvakrát. No. I na třikrát někdy. A to musíš zpomalit, ne? Když jedeš dolů a pak zase nahoru. Nebo jak to funguje? Nebo nabíráš rychlost. Do výjezdu. Tím, že jedeš jakoby dolů, že jo. Mm-hmm. Záleží jak kde. Třeba normálně jakoby pracuješ tím tlakem a když zabereš jakoby... V tom momentu, kde to jede ze zdola nahoru, tak normálně přijde ten tlak a s tím tlakem pracuješ, aby ti to nevyjelo až tak moc. A ten tlak lidi taky má posouvat, jakoby, že ti má dát trošku rychlosti. Jak na lyži, když ho trefíš dobře, tak využiješ tu středovou silu na zrychlení, když ho trefíš blbě, tak jenom jedeš nahoru a dolů. Nebo to, abys tu sílu využila směrem dopředu, ale prostě někam. Že ti to neuteče nahoru, ale jakoby, že to protlačíš jakoby dopředu. A musíš ale jsou taky zatáčky, kde to chceš takhle, protože jinak z toho nevyjedeš, protože pak ta zatáčka jakoby narazíš, nebo ti to vyklopí, že jo. Takže... Ty vlastně vyjedeš zatáčku obrovskou rychlostí a buď jedeš do mantinelu, nebo to trefíš v dobrým nájezdu a jedeš dál jako to dráhou, jo. Někdy třeba... Nebo ti to vyklopí. Že já si vždycky právě říkám, jestli to byla chyba nebo nebyla, protože vidíš, že někdo třeba vyjede na dvakrát, někdo ne, někdo projede prostředkem. To je úplně zblblej sport, protože tam jsou naprosto běžné věci, které já neznám, třeba z lyží, protože na lyžích se řešil každý chránič, vlastně, protože jako těch tyčí naráží, že jo? Ale tady vlastně žádný chránič vůbec nemají, mají jenom takový jako ochranu vlastně na tom skeletonu je takový madílka vepředu, kovový samozřejmě, takže ale ten člověk leží a každou chvilku dostane přímo do ramena, to je vlastně jak kdyby znal ramenem rychlosti do betonu. To ti má jakoby zachránit, že nenarazíš jakoby s ramenem, že narazíš... To se bavíme o tom... O tom skeletonu, že narazíš jakoby tady, ale jako... No zepředu, když se tam podíváš, tak to má takový. Ale když jakoby narazíš v nějaké rychlosti a s nějakou sílou, tak jasně, že to tlačí jakoby... No. A v tom skeletonu máš i ramena, anebo to máš tady? Ten skeleton, ten... Ne, to madlo, ne. To madlo tady. To madlo tady, a takže ramena jsou venku. Ty jsou venku. Takže ramena jdou první a to jsou pořád modrý, jako ty ramena. Jo. Pořád ne? Pořád modrý. V sezóně vždycky ti přijde fotka třeba jenom takhle. Nevíš, co ti posílá, jestli to má být jako ruka, sval, ale pak zjistíš, že to je modřina obrovská takhle. Nevíš, co ti posílá. Jako přijde ti často nějaká fotka, řekneš, nebo ti přijde noha třeba. A taková modřina prostě. No. On má z toho nervy. No, možná se na to podíváme potom jako kolega. Tak jak chci říct, že to je úplně jako zvláštní sport, no, oni nemají ani páteřák, nic jako jo, takže oni vlastně opravdu jedou v přilbě, to je jediný, aby tou hlavou nemlátili, ale jedou v kombinéze, která je úplně ultra lehká vlastně, úplně jenom šprcka, která je obecně. To je fakt jako elasták. Jasně, to je speciální kombinéza, která že jo, co nejmenší odpor, co nejlepší obtýkání, takže úplně... A řeší se tam ten materiál? Jo, řeší, hodně. Jo, a je tam něco zakázané třeba? Tak jak v plavání, že mají zakázané takový... Ne, u nás nic není. Nic, jo.
Není, řeší se strašně to obtíkání. Jakoby spoilery se nemůžeme používat za takové věci. To mě napadlo právě, jestli nějaký spoiler. No, to nesmíme, ale jakoby co se týká materiálu, tam nemáme pravidla. Mm-hmm. A to měření v tunelu, který jsme absolvovali, tak to ti ukáže třeba různé nesrovnalosti a různé pozice na tom, které jsou dobrý a špatný, takže to je docela zajímavý, ten černý odpor, jak se mění. Třeba z vlasem holky mají dlouhé vlasy, protože ty vlasy využívají jako spoiler v podstatě pod kapucí. Fakt? No, jasně. Čím myslíš, že to je dobrá vlasy. A oni to takhle smotají a tady jim to vytvoří takhle vlastně takový spoiler a když ho tam nedali, jsme testovali. Nebo teď na olympiádě se to viděl, že Němci a Británové mají jakoby ty kombinézy tak, že když dají kapucu, že to mají jakoby přes ramena. Náklíčníkem jako celý no, takhle jasný, řešení. Jasný. Že jakoby není tam spoiler, ale ta kombinéza se jakoby pak používá. Takže bys mohla třeba hodně posilovat triceps, že abys měla. Spoilery. To bys byl zase vedla moc asi, ale ona už to nepotřebuje z té gymnastiky. Nebo lejtka velký, že no. By to tam... Jo. Ale stačí třeba nohy, tretry třeba, když vyzkoušíš. Třeba teď jsme používali onrany už, jako, které byly uší a to dělalo velký rozdíl a těma nohama stačí udělat tenhle pohyb, tenhle, jak oni to různě řídí, to jsou jako neskutečné odpory potom. Fakt jo. To se tak na tom... když jdeš ve 120 ruku z auta... To je pravda. Tak tě to taky ulítne. U toho skeletonu je jedna blbá věc, že ty vlastně nemáš, jak už potom na lyžích třeba můžeš ještě vlastní silou docela dost spravit a můžeš tu rychlost jako nabrat ještě líp jako. Sice taky ne moc úplně, ale můžeš nabrat. Záleží teda v kterém místě na trati, ale ve skeletonu ne. Tam když ztratíš tu rychlost, tak už jenom můžeš ležet a nic s tím neuděláš. No tak tam je hlavně všechno strašně rychle, ne? V tom skeletonu, to, než si to rozmyslíš, tak jsi o dvě zatáčky dál. Záleží, jakoby pro mě to zase... Já nejedu a řeknu si, je sakra, to je strašně rychlý teď, protože já mám tu zatáčku a jakoby jasně, že ten krajzl třeba má, nevím, 200 metrů, ale pro mě jakoby ten krajzl má ty, tady je tlak, tady musím udělat tohle, tady musím udělat tohle a trvá mi to třeba 10 vteřin. Tak to mám já v hlavě, že, a ne, že je, teď jedu 105, nebo teď jedu 110, nebo... Jestli jedu, jakoby je to rozdíl, jestli jedu 50 nebo 120, ale už to není rozdíl, jestli jedu 110 nebo 119, že jo. Co tam je velký rozdíl, že často konec, ten cíl je do kopce, už to není normálně z televize vidět, aby oni vůbec byli schopni zabrzdit. A když tam ztratíš dole tu rychlost, tak do toho kopce se to násobí potom ten dojezd, takže ti to udělá veliký rozdíl potom. Takže tam je důležitý mít velké rychlosti dole aby, a nedělat tam ty chyby, protože tam se často taky může rozhodnout. Takže ještě měřená část je do kopce v cíli. Jakdy, ale většinou, no některých jo. Teď v Číně to bylo třeba? V Číně to bylo. No. Jasně, takže jakoby, tam se dá strašně ztratit. V Koenigse to taky je. Tam jdeš obrovskou zatáčku, no. V Koenigse máš pocit, že to je další dráha a to je vlastně dojezd. Jako, A to by to teda no a ta poslední zatáčka normálně je už trošku do kopce, no, aby se to zpomalilo. Mě to lákalo se zkusit tak před 30 lety. To věděl, co to je? Nevěděl právě. No. mě by to hrozně lákalo. Fakt, to tak to můžeš. To by je hrozně zajímavé. 27. se nemůžeš vyzkoušet v Innsbrucku. Jestli chceš. Tak to se dá jet třeba jenom poslední zatáčku, ne? Jo. No to ne, to ti jakoby, jenom, to ne, protože tady jdeš do kopce, že jo? To je pravda. To musíš vyběhnout. Na druhou stranu to. No to je, když třeba spali na těch sáních teďka v Číně, tak říkali, musí rychle z dráhy, protože se sáně budou vracet. Aha. Já jsem říkal, a proč se sáně budou vracet? No, protože už je to do kopce a on jak z toho spadl, ty sáně jeli a už jeli nazpět. Takže to byl tvůj případ. Hele, vrací se mu skeleton. Je Honza. Dobře. Takže ten závod je teda rozdělený na start a potom na tu jízdu. Není to rozdělený, ne. Je to... No ne, jakože... Není to vůbec rozdělený. Ne, když na to trénuješ, tak trénuješ start. To je první fáze. V létě trénuješ start. A druhá fáze je teda ta samotná jízda. A ještě něco jiného se speciálně trénuje. A nesmíš to rozdělovat a pak je to brždění ještě srandovní. Kdy oni stojí v mostu, ten skeleton po ním takhle se třepe a oni se snaží těma hřebíkama to dobrzdit. Tak oni vám tam občas dají nějaký ty. Ne? No tady to Finsbrook, urvou se jim boty u toho třeba, to občas vidíš tam jako stretry. Ne, je to jako ta brzda je tam k tomu patří, protože někdy ta brzda je fakt nebezpečná, čili je to jakýsi artistický výkon tam ještě v tom cíli docela velké rychlosti. Ale jenom v Finsbrooku, všude jinde to je v pohodě docela. Jo, asi jo. No. Takže
Ale je to, pozor, je tam ještě jako nalehnutí na ten skeleton. Start je jedna věc, kdy ty běžíš a pak musíš ještě dobře nalehnout, protože ty v té době máš ten skeleton ještě v drážce. A to je ještě vedený. Můžeš ztratit nebo získat rychlost, jo? Protože ten start se neměří jako jenom ten rozběh. Ten start se měří a v součtu je i doba, kdy už jedeš na tom skeletonu. Ta buňka... A třeba ty rozběhy jsou různě krátké nebo delší, ale ten čas, který se měří, je vždycky 50 metrů. Jako startovní. Ten startovní čas náš. A to už to musíš je... na tom ležet. No to už ležíš, no. To je jedno, jestli tam ležíš nebo ne. No můžeš tam ležet, ale většinou už se ležíš, jo. To je... Většinou jo, ale jakoby, že je to vždycky těch 50 metrů, ale vždycky to máme, jakoby v Innsbrucku běžíme třeba nejrychlejší 5.20 a v Altenbergu 5.50, jo. A to je protože... Různý sklon. Různý sklon. Začíná. Takže ne, to mě právě zajímá. Třeba jako v Innsbrucku začneš první zatáčku na 35 km za hodinu a ve Whistleru tam už máš 50 skoro. A tam bylo to, že ty vlastně ten běh je úplně atypický, a to si asi řekneme, ale ty běžíš kus po rovině. Napřed se musíš odrazit nějakým způsobem vůbec do toho, do té z nula vlastně roztlačit to. A není to úplně lehký, protože oni mají 30. Já jsem to chtěl říct, to jsme ještě neřekli, no, že to je, ono to vypadá, že to nic neváží, ale no, je to dost těžký. To je docela problém to uníst. No. 27. A potom vlastně, jak to teda roztlačíš, tak první kroky a najednou se to začne svažovat, takže najednou běžíš z kopce dolů, což je úplně jiná technika běhu, že jo. A ještě se jednou rukou něčeho držíš, to je úplně jako zříšení, no, z jiného běhu. A pak ještě musíš naskočit, pak si to musíš nějakým způsobem teda odladit, jak když skokan dobíhá k prknu, tak poslední kroky zkracuje, aby nabral tu energii na ten odraz, tak tam by to mělo probíhat podobně, což už v té plné rychlosti, když už vlastně ti to úplně všechno vle, není jednoduché a ty skočíš ještě vlastně do lehu na břicho. Že? A ty to na chvíli pouštíš, ne? Když to pře... No právě bys neměl bys to pouštět právě. A to je právě taky ta technická dovolená, protože v momentě, kdy to pustíš, tak se vždycky stane, že ztratíš kontakt a čím větší silou dopadneš, tam je o tu plynulost, čím větší silou dopadneš, tím vznikne větší tření a zpomalíš se. Takže to je jako, jo, to je už jenom fyzika. A takže a i ten náskok... Ale pak jedeš. Pak jedeš, no. I ten náskok je o takovým, že takový přehmátnutí rukou rychlý a vlastně v momentě, kdy naskakuješ, bys měl být už oběma rukama na obou madlech lehce přitažené a mít energii na ten poslední odraz, kterým to ještě můžeš hodně zrychlit. Jo? A to ještě neumím. A to musíme ještě trénovat, no, tak 10 let. Tak 10 let. To doufám, že ne. To je těžký tohleto, no. Anička na to byla specialista. Její všechny fotky jsou nádherný, protože ona je perfektně bezkontaktní na tom skeletonu při náskoku. Když se podíváš, tak ona letí vzduchem, skeleton jede a vypadá to jako, že je holubička. A vlastně v té chvíli se má už dávno držet, jo? Protože tam je problém ještě, že si u toho vyšlápneš takhle do boku a když si vyšlápneš do boku, tak nejenom, že dopadáš z vrchu, ale dopadáš ještě ze strany, takže ty uděláš jako odraz ze strany a ono to ještě s tím skeletonem takhle hrkne, což jako jsou všechno ztráty, jo? Co je významný, časový a tam se hraje osetiny, jo? Osetiny tam. Desetina je moc velký čas. Takže asi vyzkoušený, že nejlepší je teda držet to z boku, všichni drží z boku. Když bys to držel ze zadu? Zkoušelo se, no. Tak by se začínalo, že se běželo ze zadu a taky s dvouma rukama. Pak se to jakoby šlo z boku s dvouma rukama. No. To ještě takhle, myslím, startovali ve Vancouveru. Nějaký ne. Že bys nestratila tu energii do té strany, že jo? No, protože taky prostě jinak nevěděli, že jo? A pak teprve se to jakoby nějak přehodilo na tu jednu ruku, že jakoby s tou druhou můžeš aspoň normálně běhat. Pořád se to vyvíjí, ten rozběh. No. A to teď... za 10 let třeba bude zase úplně jinak, že jo, nevíme. Někdo běží už jako technicky dobře, někdo běží jenom silově, záleží podle typu toho atleta. A kolik metrů se běží? Záleží, kdy je ten sklon. Když ten sklon je jakoby brzo, tak tím dřív ten skeleton je rychleji, než jak ty to můžeš doběhnout, že jo. Takže pak se naskakuje na to dřív a pak normálně taky seš rychleji, protože už to jde dolů. A tak 20 až 30 metrů se běhá. 25-30 metrů. No, 0 až 15 se neměří, takže 15 určitě a pak podle sklonu. Takže v Altenbergu třeba běžíme 40 metrů. Takže tam je letmej start. No ale jo. Pozor, 0,15 se neměří, ale ty, když seš pomalej, že by si řekl, že třeba pošetříš na začátku a pak to rozběhneš, to neexistuje. To nefunguje, ty musíš být, no. To je vlastně, jako by se to měřilo. To jsme taky už různě testovali. To nefunguje, ty musíš do toho vlítnout prostě naplno, už musíš mít ten rytmus a musíš maximálně rychlost. No takže třeba běžíme, nevím, v Königse 20, ve Whistleru třeba 20-25 metrů a pak to jde takhle dolů a v Altenbergu to určitě jsou
40 metrů? No. Ale tam jde o to, že záleží strašně paradoxně, když je to letmejstar na prvním kroku. V momentě, kdy ten první krok nemáš perfektně zvládnutý jakýmkoliv způsobem, že to hnedka z nuly roztlačíš co nejrychleji do toho pohybu. Ale myslím, že to taky je jakoby podle typu. Třeba někdo to rozběhne, že jo? Všichni tomu udělí tu energii okamžitě. To jo. Tu rychlou, že jsme zkoušeli. Že se nedostaneš jako do toho rytmu. Pošetři tu energii, to ne. Máš málo času na tu energii, na ten rytmus. Protože ten první krok je úplně jiný než ty zbytek těch kroků. A když ten první neuděláš dobře, tak se do toho rytmu nedostaneš. Navíc je to na ledu. Ty máš speciální tretry s takovýma hřebíčkama, jemnýma. Takže je tam strašně těžká balanční složka u toho. A vlastně jenom ten první krok je silový, protože tam roztlačíš ty saně a pak jakoby to na tom ledu už nic neváží. Pak už je to dynamika. A můžeš využít prkno, jako startovací blok ještě? Můžeš nebo? Můžeš a nemusíš. Je tam. Je tam prkno prostě, který můžeš využít. A potom je tam ještě drážka a ty vlastně ten skeleton vedeš v jedné drážce. Nejedeš oběma, oběma těma částma v drážce, takže... Ale je to pro mě to nepříjemné někdy v tom, že když si vybere Anička, protože běhá zleva pravou drážku, tak v levé drážce běží, těma nohama běží v té drážce, což je jako poměrně hluboký ta drážka, takže někdy to může být takový. A zase když si vybere tu pravou drážku, nebo tu levou a je víc vlevo od toho, tak běží sice po hladkým, ale ona zase třeba, když si všichni vybírají tu pravou, tak je méně projetá, takže je to takový... No nebo mám ty saně níž, jo, protože ty nože jakoby jsou v té drážce, ne, že jakoby... Když jsem ten v pravý, nůž, tak no, mám ten, tam, kde tlačí, mám jakoby vejš a to je lepší na to běhání, ale někdy ta pravá prostě nejde nebo není dobrá, takže musím do levý a pak jsem níž, co zase změní hodně. A ta výška toho madla je taky daná, ne? Maximum 20 cm. Že bys to mohla mít vejš, tím pádem by se asi vyběžel. Maximum 20 cm. Takže člověk s dlouhou rukou má třeba výhodu. Jo, to poměry těla jsou tam určitě, jako se musí tam řešit. I to podle toho, kde to držíš, za jakou část toho madla, protože to madlo je tvarovaný, jak to držíš, jestli to chytneš takhle nebo jenom takhle prstom, to všechno se řeší jako hrozně. Tyjo, to jsme si ulítli, co? No. A třeba už zkoušeli roztlačit skeleton běhat a pak na to naskočit. No. A to jako poslat ho a chytit ho, ale... jo. Já Majka to zkoušela. Ne? Taky nevím, co to zkoušeli. Já Majka to jako nevěděla, že to zkoušeli. To byly. Já jsem je potkal v Turíně na olympiádě, ten je majský 4. Anička má fotku teď. Já jsem viděl, že jsi to z toho fotila. A jak oni jsou na tom teď? Už jsou lepší? Jsou poslední, já nevím. Jo? No, nebo tak byli, myslím... Trénou pořád na té letní dráze. Tak ale už to má tradici docela dobrou. Jo, jo, ale jakoby dobrý, že se tam dostali, taky jakoby se nedostali všichni tam, že jo. A vy máte, vy nemáte v Šumperku nic na trénink? Máme. Máte na start? My jsme si udělali drážku vlastně, máme takovou mobilní, takže my to kdykoliv postavíme na dráze, na tartanu, postavíme prostě celý start s blokem a jdeme v podstatě. I z kopce? To ne, kopec to ne. Nemáme zatím. V Praze. Ale... V Praze je kopec, ale tam je zase nebo horší. Nebo jakoby letní trenážer, že jo? No letní trenážer, ale jo, je tam letní trenážer prostě, ale můžeme to, tu techniku toho pohybu a ten běh můžeme trénovat vlastně i na rovině a tam máme vlastně takovou mobilní, jenom to tak zašlapeme, jak na takových hřebech. Že to musí teda, asi musíte mít udělané nějak, aby to jelo stejně rychle jako na tom ledu, ne? Aby to bylo podobné. Protože to, co jsme, jo, skvěle, to co máme jeli na tom tartanu, to tak to moc nejelo na tom tartanu, mně přišlo, že? No, ale jede to, když to roztlačíš, tak to jede. Tak to, ale v té drážce to zase, no, ale v té drážce zase jde líp, potom, že jak tam je ta drážka, tak se to fakt můžeš opřít a můžeš do toho tlačit. Ono je to na tom tartanu holím, já tenom, třeba v technicky běžím víc, líp na tom tartanu, protože tam vždycky mám nějakou oporu a to na ledě nemáš. No. Jakou oporu? No. Jako, že to neuklouzne ten? No. Kde jakoby na ledě, když tam tu sílu, kterou používám jakoby na tartánu, tak mi ty saně ujedou a zakopnu. Zdrážky můžou třeba. Ne, že mi no ujedou dopředu a zakopnu prostě, no. Tam je o tom, že ten led, on vlastně má jiný tření, takže to jede relativně rychleji, ale zase to není ještě tak stabilní, protože ta drážka vlastně, může ti to z toho i vyskočit a ještě vlastně, když se o to opřeš, tak ty nohy jsou jinak balančně na tom tartánu, to prostě je stabilní, že jo, takže tam fakt jako můžeš běžet. A většinou i ten náklon toho těla na tom tartanu je menší než na tom ledě, protože na tom tartanu vlastně můžeš fakt jako tlačit dopředu. To je jako dobrý, no. Už ti to ujelo někdy? Mockrát. Na ledu ti to vyskočilo, že ti to vyskočí. Ale neujelo. Jako ujelo úplně dolů, jako. No to ne. To ona by doběhla, ona je dobrá běžkyně.
Vyskočilo mi to už. Dík. Ty pojedeš domů autobusem. Ona pojede domů tvým autobusem. Vyskočila do sedu. Tě hodím tam na vlak. Vyskočilo mi to už párkrát, ale ještě nikdy mi to neujalo. Tak, a jak se teda začíná? Když ty jsi jela poprvé, tak jsi šla někde od půlky, nebo jak se to... Od druhé zatáčky v Kanině. A to mě popiš, to by mě zajímal ten pocit. Kdy tam jako vlezeš, to musí být hrozný, že? To bylo hrozný. Lehli mi na to, řekli si, zkus nespadnout a šťoupli do tebe. Jasně, jak se to dělá, když jsem nikdy měl, že zkus nespadnout. No, drž se a jeď. Aha, a spadla? Ne, ale bouchala jsem asi 20krát v té jízdě do nějakých... V těch výjezdech jako? Nebo... No, jakoby v... Všude. Na rovince, po zatáčce, před zatáčce, všechno, že nevíš, co to dělá, nevíš, jak na to reagovat. Ale pak jsem se docela rychle chytla, no. A pak jsem řekla, ne, už to nebudu dělat, to bylo šílený. Pak mi řekli, no pojď druhou jízu. Tam jsem ještě měla víc strach, protože jsem věděla, co přijde. A pak se to ale nějak zlepšilo, no. Tak. Zázračně. A my bychom se teda mohli hecnout, ne? A zkusit to. No, hecněte se. On má strach. My jsme byli na trenažer, když jezdíme na trenažer, což je vlastně trenažer ledovej, když se běží dolů. Tak to jsem taky nedal, ale jako ty lidi, co jezdí s náma, takhle, tak to dávali. To je ten letní trenažer? To je letní, no, ale ledovej. Jako, ledovej. Nebo v ledovej, v Kenigze. Ledovej. Jsou ledový trenažery. A to je jenom start? Jako, start z kopce, s drážkou a do protisvahu. Takže ty jedeš opravdu, už regulárně trénuješ ten start s fotobuňkama, se vším. A to je dobrý. Ani toho nechtěl. Proč? A protože ono ti to vrací, ty jedeš pozadu naspět. Ty vlastně nevidíš, že jdeš pozor naspět, musíš nechat ty ruce, jistat? Protože reflex je, že dáš takhle ruce, že jo, hned si je zlomíš, takže musíš mít ty ruce pod sebou. A když jsme tam pustili, a čekáš, kam to dojede. A když jsme tam pustili moji asistentku, jsme ji šoupli, Pavlinku, to je jako na ní volala, si uvědomila, Pavlinka jela, a ona na ní volala, dej ty ruce pod sebe. Takže Pavla to zkusila. I se ptáš během jízdy, jako jo, a to jsem říkal, tohle bych teda asi nechtěla, nemusela. Tak to nejde rychle, ne? Koštětem do ní šťouchla, ne? A ječ. Já. Koši tam tě ošťouknou, když se bude, naučíš jdeš, prostě ne? Plavat. Jako. Ano, a plav. Ty jo, to je dobrý. No. To si můžeš vyzkoušet. Tak, ještě jsem vygoogloval, že tam je nějaká maximální váha 102 kilo. Mm-hmm. To platí? To je dohromady jo. Teda člověk plus... Jo. To je u ženských nebo u všech stejně? U chlapů to je 120. A jsou tam nějaký poměry ideální? Třeba kolik? To jsme hodně řešili. Je lepší být jakoby na tom maximu? No. Jakoby je dobrý být u tom maximu, to určitě, ale je taky dobrý mít co nejtěžší saně. Protože tvoje těžiště je níž a když jakoby uděláš nějakou chybu, tak se to rychle zase srovná. Takže tím těžší tvoje saně, tím líp, ale takový blbý pravidlo. Ale to optimum se zdá tak 70 váha a zbytek saně. No, spíš ještě trošku lehčí, no. Lehčí. Jakoby když máš 60, takový 32 kilový saně, tak asi se to zdá. Zase to hůř roztláčí, že jo, když bys měl saně třeba no, 40 kilo. No zase ne, protože je to jenom ten první krok, že jo. To je celý hrubý o fyzice, co? Je to o fyzice, no, hodně o fyzice. Hlavně potom ten rozbor na trati a to řízení, protože to je ještě zvláštní v tom, to já jsem to vůbec neznal na lyžích, když jsme testovali a když jsme dělali videorozbory, tak na lyžích se vrátíš do brány a zase jedeš tu sekvenci, že jo? Ale tady jedeš celou jízdu, buď jo nebo ne, a znova celou jízdu. A těch jízd najedeš za rok třeba 160-200 maximálně a to je konec, to je celá sezona. Takže když chceš být dobrý třeba během 8 let, tak máš k dispozici nějaký jako když 1600 jízd třeba za 8 let. To no jasně, ale když nezávodíš, tak dáš víc. Jako jak jsem začínala, tak jsem dala třeba 350 za rok. Ale když prostě seš v tom svěťáku, tak závodíš celou sezonu a máš prostě jenom ty 6 tréninkových jízd plus ty 2 závodové, takže před závodem je 6 tréninkových a pak se Číně dali. Tam třeba jakoby najedeš 8 až 10 jíst, jestli tam záleží, jestli nabízejí jakoby jeden tréninkový den předtím, tak najedeš 8 až 10 jíst, že jo, když jsem začala úplně, tak jsme měli soustředění a tam jsme dělali, nevím, 8 jíst za den. A to jakoby za jasně. Celou sezonu. Takže na začátku najedeš, ale když pak začneš mezinárodně ty, tak už ne. A v Číně třeba tam byli měsíc před olympiádou jenom, takže udělali 40 jíst.
A ti Číňani třeba tam dali 600 jíst. Jasný, jo. Takže jo, měli možnost doma. Něco doma Číňani. Ale jo, chlap vyhrál. Chlap, ne, jo. Bronz. Bronz, chlap byl bronz a žensky skolabovali potom. No, ale jakoby ale byli dobrý, byli takový, jakoby ve světě, zalo, jako nevím, se nedostali do prvních 15. A tady, a nebo jakoby ta druhá Číňanka se nedostala do druhého kola a tady jakoby ta jedna po první jízdě byla třetí nebo čtvrtá, pak asi nervy a padla na devátý a ta druhá byla 11 nebo 10. Jo, ale dobře byly. Ale jako je to velký rozdíl, jestli znáš tu dráhu, že jo, nebo neznáš. Hele, ještě se možná zeptám blbě, ale ta dráha to je ta sama, jak se jezdí na saních a na, na bobech. Jenom jiný start. Máme úplně stejně jako boby. A sankaře mají jiný start. No. Pručí, kratší, aby se mohli těma pacičkama. No. A třeba jakoby tam se taky rozlišuje, jakoby chlapi, pak ten double a pak ženský. No double sáně, to je nejdivnější sport, co jsem kdy viděl. Tak oni mají všichni jakoby různý starty. Jak tam na sobě ležej na těch sáních? Blbě, ale tam se vždycky losuje. Na sobě. Tam se losuje, losuje, jak dobré pot. To je jasný. Hej, tak ty. Ne, je to zvláštní, no. Je to zvláštní, ale jako, jo, no. A teď co ten, co je dole, že ten nic ten nevidí, ten jenom čeká. Ten je jako... Ten je závadný. Ten jakoby, já ho srovnám vždycky s brzdařem na bobech. Že jakoby pomáhá to roztlačit. Mm-hmm. Asi má trošku víc vliv na tu jízdu, než třeba bobisti, který jenom jakoby... Než brzdař. Než brzdař. Protože furt jakoby se může jakoby dělat to, co ten dělá na ním, že jo? Co cítí. Takže na to může někde. Ale jako po první jízdě si musí říct, když to zkoušel, jak si musí to říct, že naše přátelství už nebude nikdy jako dřív. Ano. A nebo budeme pokrevní bratři, ale když seš právě v tom Koenigse na tom trenažeru a oni trénují jako takhle ten start, tak je to strašně srandovní, protože oni mají ty madla, že jo, teď se drží, ten druhý jenom jo, oni vlastně už sedějí. A oni trénují taky ten start a oni jsou na druhé straně právě, tam jak je dojezd z toho skeletonu, jak ten protikopec, tak tam oni startují, oni trénují, jo. No. Takže oni tak trénují, takže oni vlastně přijdou, dozanesou tam ty sáně, teďka se tam oba dva našáší a udělají a je to hotový. A znova, takhle trénují celý den, to je hrozný, jako to je. Tak jako zajímavě, no. Takže oni musí mít ještě special rukavice. Mají takový s hřebičkama. Tak jak mám jakoby hřeby jakoby na botech, tak oni mají na prstech. Nesmíš se, jako když je máš, tak zrovna třeba utřít, nebo jako jít na záchod. Vysmrkat. A nebo někoho pohladit. A čau, jak se má. To je strašně. No. Dobře, jdeme do sání. Pozvu jakého sáňkaře. No. Máme. Ten, co rozvíš o skeletonu od něj. Máme, no, byli tam. Jo, a je tam teda nějaká, jako... Jo, mezi těma skupinama, jako sáňkaři versus skeleton. Tak děláte si jako srandu ze sebe nějak? Jsou tam nějaký témata? Ne, neděláme si srandu. Ne? Teď jsme se smáli sáňkaři, jo? Pozor, ty sáně jsou nejnebezpečnější z těch tří spolků. No, fakt? No, jasně. Fakt, oni leží vejš. Oni leží vejš, takže... Myslím, že to je nebezpečnější než skeleton, protože strašně rychle se tam... Máš to víc pod kontrolou, protože to fakt umíš řídit, ty saně. Kdyby tam byl slalom... Oni ohejbají ten nůž. Jo, kdyby byl slalom, tak oni to objedou. My ne, jakoby my musíme pracovat s tím tlakem a takové věci. Takže oni to umějí jakoby líp řídit, ale jakoby když se stane chyba, tak se stane velká chyba, protože jakoby hned mají taky jiný nože, mají ostrý nože, my máme jenom ty trubky, že jo. Tak když se tam stane chyba, tak to jde do ledu a nic s tím už neudělají a rychleji se taky zvrátí, protože leží vejš. Bylo to spousta pádů teďka v Číně. A na saních se už lidi zabili, na skeletonu ještě ne. Myslím ve Vancouveru co? Ve Vancouveru. Jo, to si pamatuju, jak tam někdo vyletěl. No. Vlastně ve skeletonu to je jediný sport, kde se ještě nikdo nezabil. No to je skvělý. Ne, že? To je relativně bezpečné, akorát občas si tou bradou... Jo, hlavou. No a to se řeší u nás nejvíc, jakoby zranění mozku, no. Že tam máš furt ty jakoby otřesy a tak. Lehký nárazy, jako vibrace a... Mini otřesy, který si nevšimneš, jo. Fotbalisti z hlavičku, jo, furt. No, ale jakoby děláš to jakoby 2 minuty za den a furt, jo. Já jsem o tom někde četl, že a se pak to máš, a pak to děláš 10 let, takže jakoby máš třeba to... máš ty 200 jíst, tak to máš, nevím, 400 minut, teď musím počítat, nevím, kolik to je. Hodně. Hodně.
Takže furt máš ty mini otřesy, že jo? To taky není úplně zdravý a to se taky, to se řeší u skeletonu i u bobech. Občas se stane, že tam někdo zapomene koště v dráze, tak si dáš ještě tu hlavičku, co taky stalo. To jsem taky někde viděl. No. Pitbullku, no. Že? Takže pak máš ten úder ještě jako jak ten fotbalista. To se ale normálně nestane. No, běžný, jako běžný. To běží, to není. Koště. Prej, vždycky, budu tam i dneska koště, nebo nebudu? Koště nebo vysavač. Čeče, vyšlo to. A co se dělá s tou dráhou teda, když tam leží koště? No, nemusíš to projet. Musíš, jako... Ne, jako co tam dělají s tím koštěm? Jo, tě zametá. Když třeba sníh, i když je padá sníh. Jo. Tak oni to zametávají a vyndávají to, že jo, z té dráhy. To je právě i ta regulárnost někdy, když jsou dráhy, které jsou hodně odkrytý, Innsbruck zrovna byl takový, myslím, nebo... Takže ti tam nasněží a když jedeš třeba, oni to třeba pravidlo, že to po každým třetím závodníkovi, když se zrovna ten třetí, tak jedeš vlastně, a když fakt sněží hodně, tak jedeš téměř na regulární dráze. Tak máš jiný podmínky, jasně. Je to blbý, no. Že, takže oni to třeba vyfukujou ten sníh, anebo to smetají, no. Dobře. My jsme tady načnuli ty nože, takže tam jsou trubky kulatý jenom, na rozdíl od saní a od... Oni mají profil, oni jsou vždycky nějak vyřízlý. Je tam na půlce těch nožů je takový profil, no takový, nevím, cut, nevím. Jako je profilovaná, ona je profilovaná. Vypadá to jakoby takhle, když jakoby tohle... Drážka tam je teda jako zevnitř. No, jako, no. To je plný, to je to trubka, ona je plná, ta, nebo... Ta trubka je plná a pak máme ty výstřihy. A je tak to bude jak na bruslích, ne? Brusle mají taky, ale je to zakulacený, ne? Ne, úplně ne. Jinak, no. Těžko to vysvětlit. Těžko to chce vidět, no. Ještě vezmeme nůž. Je to, já jsem to byl poprvé, já jsem taky měl pořád pocit, že to je jak na bruslích, že jedou po drážce, ale nejedou. Oni opravdu jako mají takový jakoby výřez, takový písmeno, nevím, co to je, M, nebo... Vlastně, když je máš takhle... Tak takhle to vypadá a tady je ten nůž, ten kulatý ještě. Takhle to je vystřihlý. No a jede se po čem teda? Tady po té hraně. Po té hraně prostřední. A pak na jakoby ta druhá půlka nožů nic nemá. Jakoby to je kulata. Pro ty, co nekoukají na YouTube, ale poslouchají, tak si pusťte YouTube, tam to uvidíte, jo. Zaklikněte odběr a proklikněte tam nějakou reklamu, prosím vás. Děkuju. Dobře, a to se a ty nože se nějak liší? Jo. Střídají se? Jako tvrdostí se liší? Nebo? Ne, tvrdost ne. Ten střih se řeší jakoby... Ten profil toho. Ten profil, pak jak to je široký, na čem jedu, a jak to je ostrý, jak to je vystřihlý, jakoby hlub... Jakoby, jasně. Jak to je hluboký, kolik jakoby se nechá, kolik tlačí do toho ledu, nebo ne. A čím větší plocha jede po tom ledě, tak tím to rychlejší jede, ne? Asi. Ta plocha je vždycky stejná. Je vždycky stejná? Jde o ten cut, jakoby, jak to je ostrý, jestli to jakoby se... Jestli to jenom plave na tom ledu víceméně, nebo jestli to jakoby... Zařezává do toho ledu. A co je lepší? Když to plave. Normálně. Ale to je podle ledu. Takže podle druhu ledu. Nebo podle jakoby... zatáček třeba? Podle té dráhy záleží, jak to uřídíš. Jasně, že to, na čem jenom plaveš, je jakoby rychlejší, protože ne... Jak se, není tam tření. Nezařezává se jen lež, protože na tom víceméně plaveš. Ale když to neuřídíš, protože si furt klouže, tak zase nejseš rychlejší. Takže ono to víc klouže do stran, tím pádem, když to plave. No, a všude ve výjezdu, v nájezdu a tak ti to jakoby uklouzne. Ubírá to rychlost. Můžeš to vidět třeba v televizi, když to moc plave, že když vyjedou z nějaký zatáčky, tak jedou smykem. Jako. Takhle se hrnou vlastně smykem. Takže ono, když to řízne, tak tím víc ty můžeš tu energii poslat dopředu. Tím víc jedeš rovně. Ale je to pomalejší, protože víc řezeš ten led, takže musíš to takhle pro tebe najít, co uřídíš. Ale co ti jakoby ještě pomůže to se domů? Možná ještě potřeba říct, že se řídí, to já jsem taky nechápal, že ono to vypadá, že se neřídí. Když se na to dívá laik, tak má pocit, že vede ta dráha, ale oni řídí a řídí vlastně hlavou, řídí ramenama, tlakem vlastně těch částí těla. Hlava, ramena, kolena a nohy. Nohy úplně horším, že se různě jako tlakem korigují. Na ty sáně. Ano, jo. Takže ty zatlačíš ramenem, ty zatlačíš vlastně kolenem, tak ty sáně dostanou vlastně impuls a takže ty to. Spíš hejbeš těžištěm do nějakého bodu těch sání, aby... No, na ty nože dáváš tlak. Jasně, třeba, a je to na diagonál, takže
když tlačím pravý rameno, jedu doleva. Mm-hmm. A když tlačím levý koleno, jedu doleva. Mm-hmm. Protože vzadu, tam, kde mám kolena, jsou ty ten cut těch mm-hmm. nožů a vepředu to je kulatý. Takže takže když dáváš to pravý rameno, tak jakoby tlačíš to kulatý. No. Tak a jakoby zlehčíš jakoby to je strašně komplikovaný. Takže pravý rameno a levá noha a zatáčíš doleva. Tak kdyby zatlačil hodně pravý rameno a levou nohou, tak je to 90 stupňů. Tak je to prostě brzda, Kristiánka. Tak stojíš. Tak stojíš. Stojíš. Přehnala to, spletla si koleno. Takhle se brzdí na skeleton. Zeptej se. A takhle se brzdí na skeleton. Zeptej se trenéra. Zjistili jsme to, protože ještě nikdo nepřišel. Když trenér řekne, že prší, tak prší. Prostě no. To. No, je velmi jednoduchý skeleton. Prostě hlavou dolů. Ještě jsem se chtěl něco zeptat. A ty sáně teda, vy jste říkali o tom duct tapeu, tam se to nějak tapeuje? A to bych chtěl vysvětlit. Ne, to je jenom, máme takovou podložku na tom a ta je zalepená, takže aby to neodlítlo. Tam jde o to, že se lepí každý šroub, každý spoj. Ale já jsem někde četl, že se tam něco nahřívá, ty tapey. Aby to lepilo líp, no. Aby to bylo aerodynamický. Když je velká zima, tak aby to se ne... ne to. Madla třeba mají oblepený a my jsme třeba v tunelu zjistili, že i ty madla v určité fázi, když se úplně zaslepí, zalepí tam, kde se nedrží, tak zase je to rychlejší. Mm-hmm. Nás bavilo právě, když jeli v chlapské soutěži ty poslední takové země, nějaký ostrovy, nevím, co to bylo, tak bude tam mají klasickou cyklistickou omotávku s suprovou, teda krásně to vypadalo plusto, jako blázen. Takže ten odpor určitě neřešil, jako, ten to chtěl mít pohodlný, aby to držel. No, naopak, ten potřeba, aby to moc nejelo. Že? To byla klasická brzda, jo, ale... Tak to jsou, to, toho nezrychlí nebo nezrychlí, že to jsou minimální věci, které se pak sčítá, když jsi v té špičce. Mm-hmm. Ale jestli to on má nebo jasně, nemá, tak jasně, to je zase takový... Jasně. Ale i tvar těch madel se řeší hodně, jako aby to optikalo. Ne, to je jenom na tvoje tělo. Na tvoje tělo. No, a víc se to neřeší. Je to i takhle? Tam, že to není kolmo. Tak zepředu jak, to má nějaký profil. Že? Jak ty, se ti vejde jakoby ta ruka, takže no. To je prostě jenom tvar tvojeho těla. No. Tak je to důležité, aby ti to tam zapadlo. Že jo? Mm-hmm. Protože ty vlastně ležíš, a to je ještě důležité říct, jak máš ty ruce, když ležíš, no, ty tak si tak, ona leží, má ruce pod sebou, víš. Mm-hmm. Takže opravdu je jako těma rukama, prostě ležíš, máš ruce pod sebou. Takže... Nikdo to drží, ale nikdo jakoby drží ty madla. Vzadu takhle jako. No, že máme ty to... madla, máme, jakoby jo, já tam mám... Palec. Já tady mám jakoby palec mm-hmm. a někdo to jakoby takhle drží. Mm-hmm. A já to nemám, já jakoby ležím jenom na tomto, že takhle nemám pocit dobrý. No. Takže zalehneš si ruce, ale jedeš hlavou dopředu prostě, ve 120 km rychlosti máš zalehlý ruce, už ten pocit je mi hrozně nepříjemný. Jak řídí v autě? Tak podobně. Sedí si na ruce a takhle s zubama točí volant. Úplně okousanej volant. Protože jak poznáš skeleton s tvojho auto. Mám omotanej volant duct tapem. A zahryzlý. Občas tam je trojka. To je voda duct tape. Čtyřka vpravo dole. OK. No a ještě teda, takže výběr těch nožů může ovlivnit ten čas, předpokládám. Jo. A to si vybíráš ty, nebo někdo to tam řeší? Jako... Já, trenér, to jo. Nějak. To máme proberete. Tak, a... Tabulky podle toho, jak byl trénink, srovnáváme ty nože a všechno tak a pak si jakoby rozhodneme. Taky podle počasí, jak teplej je ten led. Mm-hmm. Jak teplej je led? No, jakoby, jak moc růžovej? Ne, je, jakoby, je rozdíl, jestli to má minus 10 nebo minus 5. Mm-hmm. To je jakoby pro nás rozdíl a má to vliv na ten výběr těch nožů, že jo, takže tak mm-hmm. vyzkoušíme. A sáně jsou furt stejný? Ty jsou taky teplý. Taky růžový. Studený je teplý sáně, prostě to je. Já mám ještě možnost... Studený je teplý sáně. Čím studenější let, tím teplejší sáně a obráceně. My jsme, víc, ale... Vrhl z těch sáních můžu nastavit. Anička, vlastně její svátek je fantastický. Ona má takovou přezdívku svatá Anna chladná z rána. Takže to je vlastně v historii těch saní. Čím teplejší let, tím chladnější Anna. Tak. No, záleží samozřejmě na teplotě toho. Nevím, co jsme řešili. Na teplotě toho ledu. Záleží na tom, jak je teplej led. Ano, dobře. Jestliže je led příliš teplej,
Tak jak se to řídí? To jsme probrali, jak se to řídí, to znamená teda tím těžištěm. No, ještě jsem viděl, že tlakem. Noha má občas někdo vyjede smrkem. Jo, tak to je to poslední, co jakoby používáš. To tě zpomalí, že jo? To je brzda. Ne, nespomalí ti to úplně, no. Jakoby záleží, jak hodně tam je toho tlaku. Nikdy to jakoby, ten tlak je tolik, že to neuřídíš kolenem a ramenem. Mm-hmm. To prostě nemáš na tu sílu to tam tlačit. Takže si musíš pomoct jakoby nohou. A jo, no. Mají třeba oblepený ty boty, ty tretry mají oblepený ještě špici. Aby je neníčili. Taky zase duct tapem, teplým. Hele, a tak můžeme probrat ještě ty boty. Vy jste řešili ty boty? Můžeme to říct, nebo ne? Jo. Nebo není to tajný? Není. Jste řešili ty on running, že jsme někde viděli? Ano. A předtím jste měli co, nějaký Adidasky? Adidas to dělal, no. A v čem byl teda rozdíl v tu hosti? No, hele, moc rozdíl nebyl, jako v tvaru toho kopita, a vlastně ty Adidas jako přestali vyrábět, takže jsme potřebovali novou firmu a on rád se toho ne, kopil. Ne, prostě Adidas to měl jakoby patent na to a teď už to nechtě dělat, takže to vzala nějaká jiná firma a teď to dělají on runningy. Nějaký jiný důvod tam není. Ale i bylo víc firm, já jsem dělal i Salomon, že někdo běhá, někdo z Ameriky měl, já myslím, že jo. Jakoby nikdo zkoušel si vyrábět sám jakoby nějaký boty, že to pak byly Nike, jestli měli sponzoři nebo tak. Ale jakoby byl to vždycky Adidas. A... Takže to je tvrdá tretra s tvrdou podrážkou. No úplně ne, ale je to hodně jakoby sprinterská tretra a vlastně je důležité, aby byla tvrdá, protože tam je strašně důležité udržet to na špičkách, ten rozběh dlouho. A když má někdo slabší kotník a jde to dopad, tak je to hodně špatně. Není tam ta fáze toho odrazu správná, že jo, která tam se dá využít. A potom je důležité, aby ta bota měla dobrý tvar, aby byla i stabilní. A třeba ty onrany, než se Janička zvykla, tak cítila jako v patě takový jako jiný tvar než ty adidasky, že to neuzavře tak tu patu. A jinak ta bota je vlastně jakoby přezipovaná ještě, aby tam nebyly tkaničky zase kvůli odporu, takže je to vlastně úplně hladká jako záležitost. A ty onrany měly menší kopito, to určitě jako třeba na tom odporu bylo poznat. No. Ale jinak to je o těch hřebech a my jsme zkoušeli i ty hřeby, jestli by nám tam někdo nalepil třeba právě na sprintersky tretry, které by byly ještě tvrdší, klasicky jako, ale to nikdo neumí. To, prostě a to třeba dělaj a to je, když třeba vidíš jinou botu, tak to normálně jakoby sami nějak přehodili nebo něco, ale vyráběli to jenom. Ona zase nemůže být úplně tvrdá, protože potom dojde k tomu, že když je úplně ta sprinterská tretra, tak ty běžíš jenom po přední části. A tam dáš jenom malý množství těch hřebů, a když to ty hřeby jsou vlastně po celým bříškem. Musíš to zabrat, že jo, jinak to musíš zabrat, takže u něj uklouzneš. To vlastně moc postavíš na tu špičku, takže ono to je... On ten běh je takový jako climbing, on je takový šlapavej. Ty vlastně bys měl pořád běžet chodidlem za kolenem, neměl by se z nich dostat do otevřeného kolena, jinak je to průšvih a brzdíš, logicky. Jo, takže to je, v tom je to jako těžký. No. Tak je to asi prakticky u normálního běhu, ne? No není úplně, ne? Není. Tam vůbec tady bys neměl vůbec udělat to celý kolo běžecký, protože na to nemáš vůbec. No, ale že bys neměl dopadat před... To jo, ale můžeš si tam dovolit daleko víc jakoby dopředu a pořád to jakoby v tom točivým, protože seš v jiným postavením. Tady seš ohlej, tady se prostě hrbíš jako k něčemu, co je na zemi, že jo? Tam už to, co dáš jakoby v normálním sprintu, co dáš rovně dolů, nebo už jenom trošku za tebe, ten stejný pohyb u toho skeletonu už je vepředu. Jako, no. Víš? Jo, rozumím, no. Jo. Že už to je chyba, jakoby už ztrácíš. Jakoby kdybych to otočila, kdybych řekla ze skeletonu jdu jakoby do normálního běhu, tak běžím malý ťapičky jakoby dozadu jenom, že jo? Malý ťapičky. To by mě zajímalo, jestli bych byla... Ťapičky je přesný popis techniky skeletonového rozběhu. Malý ťapičky. Malý ťapičky a potom vlastně seš dobrý jako na startu. Ne. Když máš velký ťapičky, tak je to trošku... Tak bys běhal furt vzadu, jakoby extrémně vzadu, kdybys jakoby přelzal... Malýma ťapičkama. Jo, s tím souhlasím, proč ne? To je prostě všechno možné. Malý ťapičky. Dobře. To je ta čeština moje. Další, ne, to je skvělý. Neumím. To není čeština tohle. To se nedá právě. To se nedá říct než ťapičky. Ale další naivní otázka, když jedeš dolů, díváš se dopředu? Na rovině jo, v zatáčce ne. Takže to na rovině jakoby, nebo na výjezdu jakoby můžu zdvihnout hlavu trošku, nebo se kouknu dopředu a v zatáčce tam je tlak, tam, a tam je ta zatáčka, takže kdybych se koukala dopředu, tak bych furt viděla jenom led, jo, protože ta zatáčka jakoby... Jo, jasně, stejně. Víš?
Takže to tam nestojí za to, to bojovat se koukat dopředu, takže to mám hlavu ne na ledu, ale jakoby dolů. Nedalo by se třeba podvádět tady v tom, třeba v té helmě promítat ideální stopu? To se nesmí. No to je mi jasný. Jakoby zrcadlo nebo něco, ale nějaký holky mají, že dávají helmu na skeleton. Mm-hmm. A že pak vidějí všechno. Jasně, si opře. No. Ale to musí skákat, ne asi. Nevíš, ale myslel jsem, že kdyby byl zevnitř displej, že jo? Aby ti promítal ideální stopu. Tréninkově třeba tohle to existuje, takový brýle se zkoušeli. Ideální stopa není, no. Ideální stopa není. Aha, jak to? Protože je vždycky jakoby ten nájezd do té zatáčky nebo všechno je vždycky jinak. Není jakoby jedna jízda jako druhá. Mm-hmm. A to ti může změnit třeba ten tlak v zatáčce, kde ten tlak začíná. To může být v nájezdu 2 cm, co ti udělá rozdíl. A když najedeš jakoby 2 cm dřív, tak máš pro tu zatáčku úplně jiný plán. A zbytek už je úplně jinak. A musíš jakoby na to reagovat. A dvě jsou víc než dva. Jo. Tak další otázka. Co to stojí? Dost. Dobře, jdeme dál. Každý jako celá sezóna? Tak třeba kolik stojí ty sáně? Kolik stojí sezóna? To by mě zajímalo. To ani nespočítám asi. Ale my jsme tak raz počítali, že u Katky Neumannové olympijská sezóna stála myslím, že 6 milionů nebo něco takového. Ale obecně každý vrcholový sport v tomhletom stojí tak od 1,5 milionu po 2 miliony, když to není olympijská sezóna. Mm-hmm. Ještě no? 50 tisíc eur je kolik? No to je tak ten 1,5 milionu. 1,25 milionu. A ty sáně stojí kolik teda? 5 až 12. Tisíc eur. Tisíc eur. Tedy 250. Ale k tomu ještě musíš kupovat nože a všechny ty věci, doplňky a tak, takže. Dobře. A duct tape. A duct tape. Teplej. To je taky dost peněz. Ach jo. Tak já jsem tady vygoogloval takovou zajímavost ještě. Jak to řekl? Nuda. Na Google je všechno dobře. Na každý závod si beru 2 komplety funkčního prádla. Jo, jako jeden mám na sobě, když tam jdu, jeden si beru sebou. Protože máme 2 kola, takže máme 2 rozcvičky, že jo, nerada si vezmu pak spocený věci na sebe. Jaké značky? Různý. Kraft. Ne, Kraft. Taková nahrávka, tyjo. Ale... Na sponzora. Ne. Ale zas taky jenom na tréninky, protože... Pod závodní kombinézou to nenosím. Takže jenom v tréninku. Takže ušetří za oblečení, to je hezky. Na závodech, jo. Dobře, pak tady mám otázku na ty tejpy, to jsme vyřešili. Tak projedeme teďka trénink, jak se teda trénuje na skeleton? U nás není dráha? U nás je nějaký letní trenažer, ne? Jo. To vypadá jak? Tartan. V podstatě... To je jenom start? Nebo? No, je to start s tím protislahem, jak je identický, jak je ten ledový trenažer, tak je a má tam 2 kolejničky a vlastně na těch 2 kolejničkách buď jezdí bob, anebo na jedné jezdí. No a v ledě jakoby sprinty, posilovna, takové věci. A rychlost, seběhy. A nějaký asi vnitřní svalstvo, ne? Teda, protože když tam ležíš, musíš... To se nenaučíš v létě, to přijde přes zimu, no. Jakoby jako... koordinace a takové věci jsou dobrý, ale jsou to řízení těch saních si nenaučíš v letě. Vždycky sázím o pivo, když splete koordinaci, tak mám pivo, já mám asi vagón piv už jako vyhraný. Na to bych byl dobrý já. Já jsem na ty piva nebo? To ne, asi nevím, ale já jsem boxoval x let no. A tam na tu koordinaci, to jako přišli kluci a nebyli schopni dát třeba 4 kombinaci základní. Protože že jo, tam jdeš bokama tohle. To je vždycky jakoby záleží, co děláš, protože jsem taky z gymnastiky, takže mi to taky mělo jít. Takže to je těžký pro trenéra. Mně to lehký, mně to vybavne, já to vymyslím, ukážu a vysvětlím. Ale a nikdy to ukázal jela blbě. A pak mi nadává, že to dělám blbě, a pak to jenom říkám, blbě, radost. A pak jenom říkám, tak ty jsi takhle ukázal. No, to jsme dělali na boxu taky při zápase, že jsem něco ukázal blbě, aby měl trenér radost. No právě. Ukázal jsem blbě, ty jsi dostal hákem, já jsem to ukázal blbě. Já s těma otřesema mozku budu mít podobně jako ty, to je v pohodě. Ale jsou tam na tom tréninku, my jsme se zaměřili hlavně na to zrychlení, že jo, protože to byl ten hlavní, jakoby,
úkol můj vlastně Aničku zrychlit, takže jsme museli úplně překopat jako techniku běhu a hodně se zaměřujeme na seběhy, protože je to takové to asistované urychlení toho běhu, že vlastně ten asistent v té chvíli je ten kopec, ten seběh tě urychlí vlastně a ona musí udržet tu techniku, musí se tam strašně rychle jakoby dostat do toho odrazu, tak aby vlastně ho neprošlápla, že jak kdyby se spustil rychle běhátko a chtěl trefit ten odraz. Takže to... musí využít ten sklon prostě pro to zrychlení. No a pořád stejnou silou se musíš mě odrazit a musíš v té extenzi zabrat dozadu, protože tam jde o to, že ty se posuneš dopředu odrazem dozadu, že jo. A na tom ledu je to extrémně, takže ty seběhy nám hodně jako pomohli, nebo jí hodně pomáhají a docela dost jako chodíme. Taky ti říkal na prvním tréninku to, co mě, když mě viděl, jak běžím, tak říkal, no tak to jsi jenom myslel, že zběhal do teďka. A asi tak něco, no. To běh nebyl. Běh to úplně nebyl. Když jsme poprvé chodili se běhy na takovém kopci, kde chodíme, tak tam byla má holčička s maminkou a oni tam je ohrada, jako daňci jsou tam jeleni a ta holčička se tak dívala, jak Anička běhala a říkala, maminko, proč ta paní běhá za tím pánem? Takže to byla věm holčičky, která to neviděla jako tréninka se běhy. Takže asi prolízátko. Ty děti vědí, jak se děti to mají přesně zmápli. Tak, takže trénujete sprinty. Já to vím, protože jsem s vámi byl na tréninku, vy na mě tak koukáte, že určitě si říkáte, proč se ptám, a když to ví. Ale ty děti to nevědí. Nebyl jsi na kopci. Na seběhích jsem nebyl. No. Výběhy, seběhy a hodně jako odrazové síly tam chodíme samozřejmě. Anička měla jako docela blbým stavu. Chodíme, vždycky taky trénujeme Blbým stavu kotník měla docela. Takže ona jste chodí. Měli blbým stavu. Ne, ona, já ho mám dobrý. Jenom když jdem na trénink, tak jdeme na trénink. Ne já, ale jdeme spolu na trénink. A docela dost nám pomáhají. Teďka jsme pořídili jako fotobuňky. Časomíru českou, dobrou od kluků. Takže už nemáváte rukou? Jak jsem mával? Ne, to protože to neumím. No. A to je dobrý, protože můžeš potom ty segmenty rozlišit, kde vlastně se ztrácí nebo kde se získává. A tam zjistíš, že i vlastně úsilí, které dáš do toho běhu, tě to často omezí. Takže ta uvolněnost toho běhu je úplně zásadní. Takže když běžíš letmou 20 a měříš druhý úsek, anebo měříš první úsek, anebo měříš vlastně první úsek a druhý necháš volně, tak to jsou úplně jako neskutečné rozdíly v tom, co to tělo dělá, když už se dostane do toho volného běhu a nesnaží se jako něco urvat. Jo? Hlavně protože ve skeletonu taky neměříš ten od prvního kroku. Měříš to od 15 metrů, ale tam musíš být jakoby furt jakoby co nejrychlejší se zrychlit zase dál. Takže asi tak. No. Hele, a co nějaká objemová část, je to tam důležitý? Mít naběhaný nějaký objem nebo naposilovaný? Je to důležité, protože já Aničku dělám 2 roky a první rok jsem vlastně ji dostal jako antisportovkyni. Já jsem říkal, že ona vlastně, když vezmeme objem hodin tréninku, který vydržela, tak vlastně nás limitoval opravdu v případě té odolnosti toho vazivového šlachovitého aparátu, tak nás limitovalo tohleto, že byla vlastně jakoby brzy by se zničila tím objemem toho tréninku, který tam potřebuješ dát i třeba v té rychlé části, v té dynamické silové. Takže ten druhý rok vydržela daleko víc a už to byl jako daleko... Takže pro ten trénink té kvality byla jakoby unavená? No, hrozilo by zranění. Nevydržela jsem to. No, nevydržela. Hrozilo by zranění třeba. Jo? Takže, takže Nebo jedno mi třeba bylo tak břicho, jako by svaly, že jsem nemohla trénovat dál. No, prostě nestala z další den jsem nemohla vstát z postele. Zůstala ležet takhle na boku? Pak jsem mu volala, nevstanu, nemůžu. Jedno mi Ondra Bank volal, jsme taky trénovali, a on mi volal, já mu říkám, hej Bany, vole, proč mi voláš někde jako z dálky, nebo co? On říkal, ty vole, já ten telefon nedám blíž k uchu. Takže tak asi. Jo. To je dobrý, no. Jo, tak potom dáme kontakt lidem, kdyby chtěli trénovat. Kdyby chtěli trénovat, tak není problém, no. Jo a jinak v tom tréninku samozřejmě ta část objemová, taková ta... To je na začátku. Ta je na začátku a pak se prolíná tím, ale... Na začátku sezóny. No, není, musíš tam nějaký objem udělat. Oni jsme udělali větší, letos mám plán teda udělat to ještě jinak, protože... Už se dá vlastně kombinovat a ten objemový jakoby trénink se dá použít jako regulační fáze a podrží vlastně tu kvalitu toho pohybového aparátu, jako že se potom dá ještě víc trénovat asi. A co běháš teda nebo běháte? Co? Běháte jako objem? Tak já jsem běhala a ráda jdu na brusle.
Brusle. Brusle. Uh-huh. Na kolo je úplně nemám ráda, to mi vždycky tak sem a tam trošku nutí. No, a Bruslik to neumí, takže ale to je taky to kolo je taky o tom. To jdu vždycky sama a ani jednou to neviděl, že jak bruslím, ale vždycky. Jednou jsem to viděl. No jednou, ale to jsem byla poprvé, že... Ona říkala, já umím to... na bruslí. Ty jsme ještě ženil hokejistou na trénink a já jsem měl strašný strach celou dobu. Ale už to umím. No. A brusla no. jsem hodně. To jsem neviděla z té doby. Lepší je, když běhá, to je takový jistější. No. Jo. A ty úseky jako nebyly úplně dlouhé, ale ne, ani úplně krátké. Dokonce běžela Šumperán závod v nějaké štafetě docela dobře. Já jsem takže... běhala jakoby 12 kilometrů. A to ti připadne dlouhý, jo? A do kopce a z kopce a tak jako jo? Do kopce a z kopce a čapičky. Já se to zdá dlouhý. No právě. Přes hodinu. Jiný vnímání, ale jako jo, prostě ta kondiční část tam je taky. Tak. Jak je důležitá fyzioterapie? S tebou jezdí Kuba Marek po závodě. Což je teda neskutečný borec. Já jsem tak asi v létě stejně důležitý jako u každým jiným sportovců, že jakoby tu regeneraci potřebuješ a kvůli zraněním a všech, když jsou nějaké problémy a tak. A no v zimě taky hlavně jakoby ten krk. A co dělá? Napravuje tě? Anebo? Co, hodně pracujeme fasciálně, že to uvolňujeme. Jasný. A jinak jako tam mám nějaký problémy, tak na tom pracujeme. No. Ale není to tak, že by to bylo... A třeba mám od něho nastavené jakoby cvičení, které dělám každý ráno. To jsou tak 10-15 minut. Taky cvičíte oba? Cvičíme, no, jasně. Já mám svoje cvičení na oči, ale letos jsme trošku začali zahrazovat ještě teďka ne, ne, na podzim. Že mám jakoby ráno prostě ano, to cvičení, ano, aby ano. se to všechno nastavilo, aby to bylo všechno jakoby srovnané a takové věci. A dobře funguje, to je teďka právě s tím očařem, který Anička s ním pracovala, pracuje vlastně ještě pro zlepšení toho neurovizuálního nastavení, tak to vizuální na tom pracovali hodně a my ještě jsme zahradili neurovizuální trénink, což je taková novinka jako propojení těch svalových řetězců v těch třech oblastech, to je jakoby balanční složka, je to propriocetivní složka a ta vizuální, takže přes oči, přes střední ucho nebo přes ten vestibulární aparát můžeš vnímat strašně moc věcí, které se ti propojí a docela dobře to funguje. Zařazovali jsme teďka do rozcvíček vlastně už od podzima, tak jsme zařazovali vždycky 5-minutový takový rozcvičení s míčkama. No, vezmeš si třeba míčky a děláš různé pohyby, které jsou v předozadní rovině, v boční, v různých koordinačních cvicích. Jako hážíš? Trošku žongluješ jako v cirkusu. Pod různým rytmem si ty míčky hážíš, snažíš si je chytat zase, když ti to spadne a trenér má pivo a tak dále. Takže, ale to se dobře vymyslel, že? Je to dobrý v tom, že se opravdu ten svalový řetězec propojí neskutečně, to tělo se prostě jako... To se hodně dělá v boxu. Pojí a funguje to dobře. No, funguje to dobře. Jako, funguje různý to. Rytmický driblování, vozeť, že? Ano. Přehazování. Jsme zahradili, teďka je to dobrý. Jako. A budeme v tom pokračovat. To jsou vychytávky. Jo. Hele, a co nějaký dechový cvičení? Děláte? Dýchám. Ale neumím dobře dechat v tréninku. Neumí vůbec dechat v tréninku. Já teďka čtu takovou knížku právě o dechu a tam jako to probírají hodně. Katastrofa. A vím, že jsou ty, že jo, ten power breath, ten přístroj a že se s tím dá docela... Jako ráno dělám Wim Hofa, ale... To není zdravý. Pojďme se potom pobavit. Ne, já s tom o tom nic nevím, on mi to jenom řekl. Já ne, jsi tvůj psycholog, já ne. Vůbec. Jo, vlastně. Ale Wim Hof, funguje tak, a ty to taky děláš. Že ty překysličíš organismus no. a hlavně dostaneš z něj ten oxid uhličitý ven a máš kyslík. No. A když ten organismus nemá ten oxid uhličitý, tak nemůže přenášet kyslík do krve, to znamená do těch periferií. A proto je člověk piclej. Protože má málo kyslíku v mozku a tak dále. Však Wim Hof je o hypoxickém prostředí. Je to o tom, že to tělo je ve stresu. Je to řízená hyperventilace, která je životu nebezpečná. Tam jde o to, že jsou ještě další systémy, jako je třeba Frolovův dýchací trenažér. Teď to nesmíš popřít, to je můj podcast, jo, prosím. Já nepopírám, ale to hypoxické prostředí má právě svůj význam, že ty se dostaneš do toho prostředí, kdy to máš nedostatek kyslíku. A ten vlastně stimuluje ty červené krvinky k tomu, aby nabírali větší množství na ten hemoglobin toho kyslíku. To, o tom to je. Ty stimuluješ vlastně ten svůj systém k
k lepší práci, ke zdokonalení. To takové to zadržení dechu a že vlastně hospodaříš s tím, co tam vlastně se má dostat, tak to vlastně znásobuješ to navázání těch kyslíkových buněk nebo těch molekul, toho kyslíku na vlastně ty lazerné části. No ale ve chvíli, kdy tam není ten oxid, který... Já jsem to pochopil tak, že ten kyslík s tím oxidem se prohodí, že jo? V tom, jakoby v těch zakončeních. No právě, že ty ho nevydechneš, on tam je právě, protože ty ho vlastně tím, jak ten intenzivně oxid? Nadechuješ a málo vydechuješ, ty ho nedostaneš z plic. Takže on tam je, ale ty ho nutíš na to větší množství kyslíku, aby se navazoval. Takže ty seš vlastně v hypoxickém prostředí. Jestli víš, jak funguje Frohlův dýchací trenažér, tak si to najdi na netu. Mm-hmm. A to byl zase jako výborný nějaký Rus vědec, který vymyslel dýchání do malé nádobky, kde bylo malé množství vody, a to je podobný princip. A on to dotáhl vlastně až do toho endogenního dýchání podmorských savců, což jsou jako že ty ryby, které vlastně delfin a spol, a oni dokážou na jeden nádech fungovat až půl hodiny. Až půl hodiny hospodaří s tím prostředím. No ale to si myslím, že je opak toho Wim Hofa. Na tomhle to funguje freediving, že jo, na tomhle principu. Ty vlastně tam spustíš ten reflex těch savců. Já jsem byl na workshopu víkendovým a tam nás to učili. Hmm. A oni tam přesně říkali, že ten Wim Hof se liší v tom, že ty odstraníš ten oxid uhličitej a je tam jenom ten kyslík, tudíž se to nemůže prostě prohodit a ten kyslík, ty seš plný kyslíku, ale on se nedostane do těch jakoby zakončení. No ale ty ho nasraníš, protože ty bys měl u toho Wim Hofa vydechovat míň, ty bys neměl, protože ten výdech, to spousta lidí to dá tak, že vydechuje intenzivně, ale ten výdech je jenom v podstatě jako takové to spadnutí, jenom to je správně, to oni, ty freediveri, ty když se vynoříš, tak nesmíš právě intenzivně vydechovat. No jasně, pak ale to je Wim Hof to samý, nesmíš vydechovat intenzivně. To je. No jo, i tak, neumím dýchat v tréninku. Ale každopádně přesně, abychom se vrátili k tomu, já třeba se někdy musím postavit před ní, když ona cvičí, a tak se na ní dívám, než jí to dojde, tak 2 minuty trvá, než jí to dojde a ona pak udělá. A někdy třeba dělám jako, že něco cvičí a já dělám jako. Že mě úplně odfoukal, to bylo fantastické. Já občas něco doma dělám a moje paní taky bude dělat. Ano. To se stává, to ženský dělá. To se stává, no. A to dýchání je žalostný. Jako to mě zabiješ. Výdech u svalové kontrakce, prostě jako takový ten základ toho cvičení, tak to nikdo nenaučil. Já nevím, jak v té gymnastice to dělá, a jí to vlastně, ona to jako necítí. Takže ona říkala, že to dělá na jeden nádech, tak to nepotřebuje. No, ale s odrazem třeba se potřebuješ vydechnout, aby se jako, já říkám, tak se odfoukni vždycky. O to je prostě, a co trénujete, jako bránici? Ona nebo vzpomene vždycky. Ne, mně stačí to intenzivní, rychlé vydechnutí, jenom aby podporlo tu kontrakci. To normální celý dechání to u sportu, to nedělám. No, takový to nádech, výdech, jakože uděláš třeba výšláp, strčením ruky nebo něco. Takže u tvýho sportu neděláš prostě to, co se... A když nahoru vytrčíš ruku, tak bys měl vydechnout. Prostě normálně u boxu. Představ, že bys boxoval a dělal bys... Asi takhle. Jo, tak takhle to funguje. Tak tam, když je víc kombinace o víc úderech, tak je to na jeden výdech vždycky. No jasně, ale pořád jdeš vlastně do toho, že podporuješ vlastně tu posturální stabilitu tím, že vydechneš a spevníš. A to neumím. My teď trénujeme jednoho boxera, mladého Komárka, a to je vlastně tam, když tam se nedá být v posilovně. Já znám starého Komárka. No, a mladý? Robertovi Krupičku říkám, děda Komárek. Protože on asi pět sezon vždycky říkal, já už prodám Kravku, už nezase, už končím. Jako. To říká starý Komárek. Ach tě. Takže máš boxera, jo, taky. Mm-hmm. Ty jo, to by mě nějaký zajímalo. Dobrýho. Tam ten dech je strašně důležitý v tom boxu. A on, když je v posilovně, tak tam prostě to je takový kravál, že to je prostě... Jo, jak on... No, absolutně. To je... To se vždycky na ty začátečníky se křičí dejchej. My jsme si měli, že ta Anička s ním. Anička jde kapitalizaci. Co znamená, že to je těžký vytrvalostní trénink, ona sedí na tom kole a jede pomalý otáčky velkou sílou prostě, takže ona heká a ten boxer tam do toho křičí, takže do té poslední nikdo nechce prostě vás jímá takový moc pěkný trénink a v podstatě se tam nic neděje, boxer tam dělá dynamickou sílu a Anička jede kapitalizaci. To je jako moc hezký trénink. Tak jo, tak já tady ještě vyberu nějakou otázku. Jdeme na tu cukrovku, jak se na to přišla? Jo. Jo, trenére. Tak já na to začnu. Tak cítila jsem se takový, tak blbě.
Ve Svatý Mořici. No už dřív to jako klesla ta výkonnost. Jo, jakoby zjistili jsme pak, že to už bylo dřív, ale ve Svatý Mořici bylo jakoby extrémně. To byl ten, jak jsme si psali ten závod. Mm-hmm. No mm-hmm. A to bylo ale jakoby extrémně už, mm-hmm. Že jsem jakoby pila asi 5-6 litrů za den. Takže jsi měla žízeň jako pořádku. No, bolely nohy. Uh-huh. Bo neskoordinovala jsem jakoby pohyby a nevím, subla jsem 3 kila za ten týden. Uh-huh. A to jakoby, já mám problém s subnutím, já jsem asi ten týden jakoby žrala úplně. Uh-huh. Furt jsem subla. A pak jsme měli v tréninku jakoby naplno start. A byla jsem strašně pomalá, ale neskoordinovala jsem to. A pak jsem mu poslala video a jenom jsem řekla, něco je špatně. Prostě jakoby nejde to, a i když jakoby udělám něco špatně a pak mi něco řekne, tak to aspoň udělám jakoby, i když pak udělám další chybu, tak dělám jinou chybu. Jo. ale takhle, že jsem to vůbec nemohla ovládat, no. Pak jsem řekla něco špatně a že se to chce vyšetřit. A pak jsme byli na N-bodyčku. No, napřed jsme byli ještě v tunelu. Vyvětrným a šli jsme na trenažer vyzkoušet, ještě nás napadla taková vychytávka na rozběhu, tak jsme to šli vyzkoušet právě, když jsme byli v Praze v tunelu na ten Olymp. Že to je z kopce a ne jenom na rovině. A tam ona u rozcvičky už se rozbrečela, že nejdou nohy, což mě připadalo jako velmi zvláštní. A tak jsme potom měli ještě přes zkoušku kombinézy olympijské, jsme jeli domů a řešili jsme, že teda jakoby uděláme měření na inbody a že vyšetříme krev. Já jsem říkal, to je zbytečný kaša, do krve seš jenom podstřelena energeticky. A ráno jsme udělali inbodyčko a já jsem se podíval a s hrůzou jsem zjistil, že je 2,5 kg svalu jako za týden plíč svalu. Jako to. Mm-hmm. Takže jsme hned kavalili na krev a doktor jako jenom říkal, no, tak se tak ptal a říkal, no a jestli tohle možná, my jsme říkali, no to ne, a cukr 37 a okamžitá hospitalizace. A cukr 37 není jako záležitost jednoho dne, to je prostě běžných 6 milimolů, 6,5. Když ty máš vysoký cukr, tak máš 10. No, jasně, no. A to je už hodně vysoký, uh-huh. Takže 37. Takže to muselo trvat nějakou dobu. No jasně, takže no, ona kompenzovala tréninkem. Já jsem byla nemocná před Vánocma, to jsem taky už byla v nemocnici, a tam mě jenom na kontrolu brali jakoby krev a tam už jsem měla 11, to jsem jakoby celou noc vracela. A byla jsem tam na Láč, no, a tam jsem už měla 11, jo, tak to jsme určitě si to bylo díl, no. No, ale, tak, ale každopádně... Takže určitě, nevím, jak dlouho by to, půl rok třeba, že? Tenhle stav už byl nebezpečný zdravotně, tenhle stav už vlastně jako hledá ty nepřítele v podobě těch nervů, srdce, mozku a to už je nebezpečný. Tenhle stav, kdyby trval nějakou dobu ještě vnitřní orgány oči, tak už to je špatný. No ale měli jsme 8 dnů na to do odletu do olympiády, že jo? 10 dnů, no, 10 dnů do odletu do olympiády, jo, přesně 17. se to zjistilo, nebo 18. 27. se letělo, je to vlastně měsíc teďka, co se to zjistilo dneska zrovna. Včera. No. Takže, a takže jak se to řeší? No, tak... Ty máš vlastně teda ten první... Typ 1. Typ 1, což je ten jakoby... Geneticky. Jasně. Geneticky to vše nesouvisí vůbec s nějakým jídlem, nějakým sladkostma, jak si lidi myslí, ale je to prostě opravdu... Nebo jakoby zdrav, nebo celkově no, je to styl, že jo? Porucha autoimunitního systému, která se někdy projeví, může být geneticky, tam ta genetická závislost není vysoká po rodičích, ale jako je. A samozřejmě je to omezení činnosti slinivky Langerhansovy ostrůvku a přestanou produkovat ten inzulin v nějaké množství. To jak moc, to záleží potom na tom, jak se ta nemoc podchytí. Každopádně, když ten cukr lítá, tak není nebezpečná ta horní, protože Anička tu horní uměla docela dobře kompenzovat tím tréninkem, že ona necítila třeba, že normálně člověk má 20, tak je úplně odstřelený a ona s tím fungovala. Proto jsme na to nepřišli tak rychle. Ale když to klesne dolů, když ten inzulin potom nefunguje a klesne to dolů, nebo naopak, když se už používá ten inzulin, jako když se substituje, tak v podstatě ti to může rychle přivést do hypa, že jo? Protože to tělo na to není zvyklý a to hypo je daleko horší, protože ti to může vypnout. A třeba to, jakoby, to nejhorší na ten trénink, když seš tak vysoko, tak nezregeneruješ vlastně. Nezregeneruješ třeba v noci, když seš na 12, 13 a 12 milimol už třeba jako prokazatelně omezuje výkon. Koordinaci v tom řešení, takže bylo důležité před tou olympiádou to srovnat vlastně na úroveň, kde by se dalo trénovat a kde by to bylo vůbec jako schopno to tělo fungovat. No. Takže... Hele, a proč mizí to svalstvo v takovém případě?
To je otázka, ale na to by odpověděla asi nejlíp ta její strážný anděl Klára, která vlastně, Klára Sochorová, doktorka z IKEMu, Břenčka potom postoupila do IKEMu za 2-3 dny, protože tady si s tím evidentně jako, ne, že by se nebyl rady, myslím, že jakoby ten inzulin dává ten cukr do těch svalů. Jasně. A když nemám ten inzulin, tak tělo žere ty svaly, že jo? No, je to vyloženě požírání sama sebe. A tam bylo výborné to, že ta Klára měla obrovskou zkušenost s tím, sama vlastně tuhle nemoc má, sama sportuje a Aničku v podstatě úplně nějakým způsobem navedla, takže bez toho by to vůbec nedala. Oni si napsali za první 3 dny 1050 SMSek. A tak to pokračovalo pořád, takže vlastně ten člověk se to asi učí, jo, normálně půl roku s tím žít. To bych se s nikým ještě nepsala v životě. Anička se to naučila za 8 dnů s tím žít, jo? Takže vlastně to je strašný, to je úplně jako světový rekord, unikátní. A my jsme to právě i v tom tréninku potřebovali vyzkoušet. Potřebovali jsme vyzkoušet, jak se to chová na dráze, jak se to chová nervy, na dráze, nervy. A tam stačí, jako ten trénink potom vypadal na olympiádě, takže s tou Klárou se to absolutně všechno konzultovalo, kvůli právě dávce toho inzulinu. A stačil, aby ten trénink byl třeba jenom v teple, nebo byl dynamičtější, byl víc do rychlosti, nebo víc do vytrvalosti. Nebo ráno, síly, nebo odpoledne. Ráno, a už to funguje jinak, to tělo. Jo, a pak takže na začátku bylo těžké ještě vychytat ten jetlag, že jo, že jakoby já jsem neměla velký problém s přesunem, jakoby, že jsem dobře spala, ale to tělo prostě ještě bylo v Evropě. No jasný. No takže Anička má senzor, který to vlastně hlídá, a ten senzor ale to hlídá se zpožděním a má trendové šipky a ty víš, kolik máš času, než se to úplně někam zvrtne. Takže a ty si musíš píchnout inzulin, anebo ten senzor to řeší taky? Ne, ten senzor zatím neřeší, ten řeší jenom hladinu, to je glykemie. Ale vidíš to, takže my jsme na aplikaci to viděli, všichni to měli připojení a viděli jsme, že třeba Anička směřuje někam do záhuby, do hypoglykemie, anebo naopak zase, že... Takže ono tě sleduje víc lidí, aha, 6,9 máš, ty no. Jo, takže je těžký zastabilizovat, ale nejhorší bylo, když to třeba dvěma šipkama padalo dolů, když to dvěma šipkama padalo dolů, tak vidíš, že máš třeba 20 minut na to, než ten člověk bude v hypu, jako když něco se hned nestane, jo, takže to jsou tak, že tam bliká alarm prostě a chytrý věci. Nedalo by se to využít pro závod, třeba běžecký? Dalo by se to využít, ne, dalo by se to využít v případě, kdyby to čídlo, protože ono hlídá vlastně kapilární krev, prostředí v kapilární krvi, tak by bylo, kdyby bylo a umělo reagovat na laktát, kdyby umělo reagovat na zahlcení toho organismu. Palocně něco takový, ano, ne? Ano, ten sledoval tu glykemku, ale ta glykemka je u zdravého člověka nemá tendence jako takhle kolísat, jo? To je spíš, že seš podstřelený, že momentálně seš na 4,5 a nemáš tu energii. Ale že by ti vyletěla na 12, to se nestane, protože tam ty regulační mechanismy fungují u toho člověka zdravého. A takže sportovat se s tím dá, ale musí se s tím naučit pracovat. A jsou nějaký vrcholoví sportovci známí? Jo. Veslář, třeba Angličan nebo Brit, třikrát olympijský vítěz, chlap jako hora. A v podstatě je jich spousta, u nás taky Mrzena, Koňák vlastně a další. Takže jich spoustu, samozřejmě je to počítání věčný a takový jako, ale potom, když už člověk má třeba inzulinovou pumpu, tak ona už mu pomůže. A taky tady to nastavuješ, no. Nastavuješ, ale pomůže. Takže musíš si vždycky počítat sachariny, pak ti to ukáže, kolik máš jakoby hladinu cukru, pak musíš vypočítat, kolik potřebuješ inzulínu, pak musíš jakoby, jestli to jsou rychlý nebo pomalý sacharidy, pak musíš jakoby tuhle nebo tuhle dobu čekat, až můžeš jíst a ty jo. A to na každý jídlo. A u toho závodu třeba olympijského, tam je ještě těžký, protože ten závod to tělo reaguje zase jinak, takže v tréninku tam Anička... Tam jsem byla nervózní a vystřelil mi to, no, že? Anička měla výborný jízdy. To no, jasně, no. Anička měla výborný jízdy a ty už to chvíli s tím nic neuděláš. Výborný jízdy v tréninku, protože tam už se to zastabilizovalo, už to byl víceméně zvyk, už to bylo dobrý. A ten závod zase něco jiného a ty už vlastně toho člověka jako nestáhneš, protože rychlým pohybem a vlastně tím adrenalinem a tím vyplavením těch hormonů, těch startovacích, ho to vystřelí vejš, ten cukr. To je taková ta přípravná fáze i pro normální člověka. A zase do příště víte teda, jak se chová. No, ale to je pokaždý jinak. To není jakoby, no a zítra budu takhle nervózní, takže to zvýšíme ten inzulin. Ne, to jakoby neodhadnu den předem, jak budu nervózní, nebo jestli nebudu nervózní, že jo. To je strašně těžký to pak. Takže tam je to takový, jako v podstatě 7. místo je nádherný a byl to zázrak vůbec toho, že ten start se uskutečnil za tak krátkou dobu a že se uskutečnil bezpečně. No, a ještě ne, tak, to je a jako že to perfektní bylo, příběh právě. To bylo jako... Já jsem jí to psal, že když to psali, že bude první olympijská ta medalistka ve skeletonu s cukrovkou. Jo, já jsem jí říkal, že bude první, která může oficiálně dopovat, že vlastně inzulín je vlastně... Jo, a to jste teda řešili terapeutickou výjimku, ne na poslední chvíli. Taky tak se to stihlo.
A co by na tom bylo zakázané? Inzulin. Tak je to anabolický hormon, že jo? Aha, To je... Takže to je normálně na seznamu? Jasně, kdyby si připichoval inzulin, asi by to dělal jenom blázen, ale v nějaké redukované podobě. To jako, dělá, ale nějaké... Jo, kvůli regeneraci určitě to funguje jako perfektně. To na jako, regeneraci, no. Ta regenerace, to vidíš úplně, jak to se u Aničky zlepšilo. Pozor, ty 2,5 kg svalové hmoty se nám vrátily za týden, jako když jsme nasadili inzulin, když se normálně to tělo začalo, a ještě pořád bylo ve 20, v 19, jako v glikemce, milimolech, tak se okamžitě ty 2,5 kg dostali nazpět, jako. Jo, že to šlo svalově. Svaly se zaradovali asi. Svaly se zaradovali a napapali se. No. Hustý. A co teda v Číně? Jaký to tam bylo? Byl jsem poprvý? Ne, my jsme tam byli v říjnu. No. Bylo to dobrý, že... Byla jsi na zahájení? Blbý... Ne, nebyla. No. Bylo to blbý kvůli tomu covidu. No. Nemohla se nic dělat, všichni byli jakoby... Furt byl jakoby ta atmosféra, že každý má strach mít ten pozitivní test. Nikdo se s nikým neviděl, ty sporty se nemíchaly, jakoby všichni, jakoby jsme zůstali v té naší víceméně bublině. No, já jsem viděl, že tam mají tribuny a ty byly úplně prázdné. Já jsem si říkal, proč je stavěli? Když dopředu věděli, že tam lidi nebudou. No, tak... Pro mě jako pro trenéra to bylo absolutně... jako šíl, když jsem viděl první záběry videa z tréninku. Počkej, a ty jsi tam byl nebo nebyl? Ne, já jsem zásadně do Číny ne. Ale Anička mi poslala videa z tréninku vždycky, tak máme i když je na Svěťácích, a takže já vidím tu techniku, jestli tam něco špatně a tak dále. A jako ona měla roušku celou dobu. V posilovně všude, na každém startu, v garáži, kdekoliv jsme běhali. Tak, nebo ona běhala, tak pořád měla roušku. Já jsem mohla sundat roušku, když jsem byla sama v mojím pokoji. Pak, když jsem jedla, a když jsem měla helmu. A jak pravidelně vás testovali? Každý den. Každý den. Ty jo, tak to je dobrý napětí, no, jak to dopadne. Taková loterie to bylo, no. To je drsný. Ale jinak jakoby dobrý, no. Olympiáda. No. Já jsem chtěl říct, já jsem právě koukal na to zahájení a to bylo úplně neuvěřitelný. Jak oni tam... Tak ta atmosféra nebyla, že jo? Nebo jako ne, já myslím jako to samotné vystoupení, že já jsem byl třeba v Turíně na zahájení, no, 2006, dobře, to bylo jako minulý století málem, že jo? No. Ale tam, když jsem na to koukal, tak já jsem nejdřív se díval a říkal jsem, čím to tam promítají jako na zem toto. Oni pak říkali, že to bylo celý televize pod nima. To byla obrovská letková obrazovka, ne? Já jsem říkal, to muselo stát strašných prachů. Na to, že tam vlastně nemohli lidi na to koukat. Potkala jsi tam někoho známého? Nepotkala jsem nikoho. No právě si říkám, že... Jo, tak... Ty se vždycky těšíš na ty olympiády. Čtyř Bob. U nás byl bobisti, sankaře, ty všichni znám. Lyžaře. A lyžaře, Šifrinovou jsem viděla, Ledeckou jsem viděla. A jinak, jakoby... A to taky jakoby nejdeš k nima a pokecáš si prostě jakoby hello, good luck, čau. Ale víc jakoby nikdo se nechtěl jakoby. Nechtěl to riskovat. No. Je to vlastně, no. Škoda, no. No. I s trenérem, když jsem šla na video, tak jsme si nechali roušky, protože kdyby někdo byl z jiného týmu jakoby pozitivní, tak aspoň nejsme jakoby kontakt, že jo. Kdyby jsme neměli roušku, tak jsme zase kontakt, takže furt fakt... Takže i kontakt se řešil. No, jasně, taky hned do izolace. Ty jo, to je teda olympiáda. A to byla izolace. Jsi zaznamenal ty skokany. Jo, z okna, četl jsem balkónu, to. Jídlo za dveře. Drsný. Dobře, co dál teda? Jaký další cíl? Pauza. Dovolená. Trenére, co dál? Pauza. No, pak ještě pauza, budem... to je jasný, že pauza. Tři leta. Pak ještě budeme řešit tu pumpu, jakoby na ten inzulín a no pak. A co je vrchol ještě? Mistrovství světa? To je každý druhý rok? Nebo každý rok. Každý rok, kromě olympiády. Takže teď když není. Když je olympiáda, tak není. Tak jako je tam spousta výzev. Vítězství ve světovém poháru, vítězství v jednotlivých závodech světového poháru, celkové vítězství, vyhrát mistrovství světa. To je docela motivované, píšeš si to, že? Tak to nezapomeneš. To je spousta. Máš nějaký deníček, jsem někde vygoogloval ještě. Je docela motivovaný. Já ne, to je tvoje motivace.
A samozřejmě pro mě teda jediná výzva, jestli nějaká vůbec ještě někdy bude, tak je to zrychlit o 2/10 na startu. Dostat to mezi 10. a 15. místo v těch holkách jako stabilně. Tak když dopoju, třeba to půjde. No, teď stačí vlastně si tam šoupnout inzulínek a seš tam. No. Tak takhle se to dělá. Takhle se to dělá. Proto mi to zařídil. To nebo ještě jelení lůžky. Proto mi to zařídil. Ona mi, víš co, já jsem myslel, že totiž, to bylo totiž tak, ona, já jsem myslel, že fakt je v tom svatém Mořici podstřelená. Jo, hele, no, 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 a já jsem řekla něco divně. A ty nemáš dost energie, musíš jakoby cukr, sacharidy, musíš víc žrát, a já jsem se narvala, byla jsem přežraná 3x v denně normálně, že jo? Takže vlastně na tom, na borce, který nemáš důležitý, to docela mluvíc. A ona pak říká, že jsem ji chtěl zabít, protože tím jsme to taky mohli hodně posunout ještě, jo, vlastně, jo, protože... Tak tohle jsem nežrala asi celou sezonu, že jo? A horšilo se to, žrala. Jako jedla hodně a horšilo se to, takže zase, bylo... zase je dobře, že jako vidíš, že tě poprvé, poslouchá. Poprvé v životě jsem jedla a zhubla. To bylo to skvělý. Nechodili mi ty fotky těch modrých ramen, ale fotky talířů. No, a jenom komentář. A pak jsem to už, já jsem to už pak pomalu už nedala tolik jíst, jo. A pak byl jenom už jenom, a sněz to ještě, co já už nemůžu. No jo, tak každý by si přijal takového trenéra. Zkusil tam být trošku, no. Ještě teda nedýchá, nežere. Než to ukončíme, ty teda jako trénuješ i normální lidi, nebo bych to řekl. Nebo nejenom nad lidi. Nebo... Já už se snažím moc netrénovat. Jako trénuju normálně. A co když někdo bude chtít trénovat? Někdo jenom píše, chce trénovat. Tak mám tým trenérů na to, že to zajistíme. A třeba... Underlesport.cz. Jasně, a na letní olympiádě jsme měli třeba Adama Ondru, tak tam s nima hodně děláme s lehcema, to nás zajímá, děláme i běžce, ale děláme spoustu dalších sportů, ale zajímá mě ten nějaký rozumný cíl, že to není prostě úplně o tom hobby přístupu, to jsme dělali hodně dřív, teď se hodně zaměřujeme na sport, opravdu jako na výkon, a mládež nás hodně zajímá, prostě tam se s tím dá ještě pracovat. Ne takhle. Já prostě jsem to chtěl říct, já. To se říká... Sport jako komplex a ten pohyb vlastně, který k tomu vede, k tomu, jo, takže u Aničky to bylo rozbor vlastně běhu, běžecké techniky, a ona vlastně, to bylo zajímavé, protože my jsme se potkali už před olympiádou, když ještě běhla za Německo, když jezdila za Německo, a tehdy jsme spolupracovali asi měsíc a my jsme ji poprvé viděli běžet, tak vlastně nám bylo úplně jasné, že tam je hrozně moc práce, protože ona úplně obráceně běžela, úplně všechno. Ona obrovskou sílu využívala na věci, které vlastně nesouvisely s posunem dopředu. Mm-hmm. Ale měla sílu, jako byla dobře připravena, ale to řetězení pohybu bylo úplně obrácené. A největší úspěch vlastně je, když jsme na stadionu třeba a ona se dívá na někoho a řekne, ten běží špatně proto, že už vidí ty chyby, mm-hmm. jako, že běží ten člověk špatně, co tam dělá špatně. Takže ona se naučila běhat hezky. To dělá, to on má. Tuhle nemoc, že furt jako analyzuje ten, teď je důležité, aby běhla ten běh, a já to teď už taky dělám. Ale já nebudu mít její nemoc, cukrovku, to ne, nemám mají nemoc analyzovat. Takže asi tak. Asi tak. OK, takže mám tady poslední otázku na oba, kdy mě zase vezmete na trénink. Do skeletonu? Do koryta? Do koryta, no to jsme se tady domluvili, jak byl na záchodě, ale to, my jsme odjetý. No. Ale tak na normální trénink, no. Tak jako my jsme, ještě že jo. Ještě nezačnu, že jo. Mně se narodilo mimčo, takže já jsem to celý přerušil a teď jsem jako půl roku nic nedělal, nebo víc než půl roku. Po dovolený. Takže to je tak někdy v červenci. Jak to tak vnímám. Jo, tak já se vozvu, no. To ne, ale. Ne, tak asi dřív, ale jako určitě. Teď to chce jako pauzu i psychicky, protože to bylo hrozně extrémně a fakt... Ten trénink byl velmi intenzivní i po celou dobu jako té přípravy. Takhle se normálně netrénuje mezi těma svěťákama. A díky tomu i ta cukrovka byla takhle kompenzovaná, že jsme fakt jako trénovali skoro, jako když tam byl den volna, tak to bylo opravdu zcela výjimečně třeba na přejezdu, protože ten rytmus byl takovej vlastně zhuštěný. Od října jsem neměla volný den, jakoby opravdu je volný, že jsem... Protože když se v pátek, závodilo, tak byl v sobotu třeba volno, nějaký přejezd a už trénink jsme, a pondělí, středa trénink, už to bylo jako pořád. A to není úplně volno, jako sedět se jeden v autě. No, není. Jasný, no. No, takže to bylo takový, že tam bylo pár dnů přes Vánoce a tam hnedka vlastně dostala nějakou tu chřipku nebo něco. Tak jo. Volno jsem měla v nemocnici. Volno měla. Jasně. Ale mě zabil, aby měla volno. Takže tohle je asi celý. Tady potom teda je bonus ještě na Patreonu, ten musíme nejdřív natočit, že jo?
Takže já vám děkuju, že jste přišli a makej vole. Okay. Makej vole. Makej vole. Zatleskáme si. Ještě nějaký vtip nebo ne? Čipu vole. Mám říct ještě nějaký vtip? Ne, radši ne. Já myslím, že... radši ne, že to stačí. Já budu celou cestu vysvětovat, co je dřez. Chcete si poslechnout i bonusovou část tohoto podcastu? Tak mrkněte na patreon.com/trejran.cz. Trejran.cz je dohromady. Ještě jednou patreon.com/trejran.cz. Tam se jednoduše zaregistrujete a za 5 euro měsíčně získáte přístup ke všem bonusovým částem mých podcastů. Těch vašich 5 euro měsíčně rozhodně neprošustruju. Pro výrobu dalších podcastů potřebuju novou kameru a objektiv a další sadu bezdrátových mikrofonů, což stojí docela raketu. A čím víc vyberu, tím lepší obsah pro vás nachystám. Díky a makej vole.